Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj. No a dneska tady máme klasicky spoustu nabitých tém, jak je v Roskecánu zvykem. O čem se budeme bavit, Vilka Méro? Tak podle Troja Dinyho patří Martial mezi top 10 útočníků Premier League. Dále tu máme nějakou Messiho zmluvu. Máme tu potom Suáreza, Jiméneza, United, Šaravího, který se vrací do AS Rím, Real Madrid, Škriniara, Součka, no a samozřejmě i našeho Joseho Mourinha. A vlastně máme tu aj v podstatě ještě nenapísanou tému, ale Liverpool nakupoval stopero, tak se pobavíme i o tom určitě. Čiže... A zapomněl si na Jesseho. No, tak to bylo úmyslné, ale tak... ne, Lingard je klíčový tady v tomhle. Takže, Trojdýny. Martial patří mezi top 10 útočníků Premier League. 25-ročný rodák z predmestia Paríža dostává na svoju adresu v posledných mesiacoch možno až priveľa kritiky. A aj preto sa ho zastal Troy Deeney, ktorý s Watfordom po zostupe z Premier League momentálne okupuje druhé miesto v Championship. O Martialovi sa bude hovoriť vždy. Keď je totiž rozčúlený či nespokojný, tak to dá na rovinu a bez problémov vedieť. Má neuveriteľný talent, pochopiteľne sú však na neho kladené aj vysoké očakávania. Každý hovorí o 50 miliónoch librách, vlastne za ktoré prestúpil, ale on vždy dokáže vytvoriť alebo streliť gól. Podľa môjho názoru patrí medzi top 10 útočníkov Premier League. Ak by ste ho teraz ponúkli Leicesteru, tak by ho vzali. Ak ho ponúknete Arsenalu, tak ho vezmu takisto. Prezentoval zaujímavý názor Troy Deeney, ktorý je verný Watfordu od roku 2010. Pravdou zostáva, že Martial momentálne zaostáva za svojimi výkonmi zo všetkých sezón, ktoré doposiaľ odohral v Premier League. V aktuálnom ročníku nastrelil Francúz len 2 góly v 15 stretnutiach, no a podobne nízke čísla má len v sezóne 16-17, kedy zaznamenal 4 zásahy v 25 zápasoch. Počas ostatných ročníkov bolo jeho ligové gólové minimum na čísle 9, pričom v uplynulom roku si stanovil osobný rekord, keď v 32 súbojoch prekonal súperových brankárov v 17 prípadoch. Veľmi ma pobavila veta, priznám sa, že podľa môjho názoru patrí medzi top 10 útočníkov Premier League. Ak by ste ho teraz ponúkli Leicesteru, tak by ho vzali. A ak ho ponúknete Arsenalu, tak ho vezmu takisto. Je to tak. Podľa mňa by ho vzal i West Ham. Ja si to tiež myslím. Je, to bolo elitní West Ham. To bolo akože veľmi, veľmi vtipná veta. No a pani Luky, čo ty a Martial, a ja tu nájdem nejaké štatistiky o ňom. Hele, já jsem se Martiala extrémně dlouho zastával, je to fakt jako, já vím. Prostě jako fakt dlouho, jo, velkomu dává bídu prakticky od začátku, ale už i já jsem tomu asi jako podlehl, nebo bez asi, ono nejde jenom o to, on je bezesporu famózní talent a výborný fotbalista, když se mu chce, ale on je problém, že mu se fakt málo kdy chce. On na tom hřišti s míčem vypadá fakt, to je fakt jako nádhera, jak on vypadá s míčem, jak dokáže obejít proti hráče, jak dokáže zakončit, prostě vypadá u toho fakt jak Andrej. Problém je, že on tohle dělá jednou maximálně dvakrát z 10 zápasů a to je extrémně málo. Druhá věc je, že ještě když byl v útoku, tak to nebyl takový problém, protože OK, v útoku, dobrý, nejseš tam tolik vidět, ale nevadí to, ale v momentě, kdy hraje zleva, tak on je naprosto tragický směrem dozadu. On jako Martial se na hřišti chová reálně prostě, jak kdyby to byl Neymar, Mbappé nebo někdo takovej. Jakože fakt top strop fotbalista, který prostě zbytek týmu hraje na něj. No takhle on se Martial se chová při brání, což je podle mě, nebo což je můj největší problém s ním. Druhá věc je, že není to už žádný jako talent. Je mu 25. Jo, to už není jakože 18-letý kluk, který teďka přišel do Anglie, potřebuje spoustu času, aby se vypiloval, jeho talent vybrousil a tak dále. Takže já osobně jsem velice rád, když Martiala v sestavě nevidím, nebo minimálně v základní sestavě, když ho nevidím. Jo. Já jako pro mě určitě bych dal přednost jak Cavanimu, tak Greenwoodovi, Old Way, jednoznačně. Takže asi tak, no. Mě nejvíc, co fakt vadí, tak je ten přínos bez míče, který on fakt nemá. On prostě neběhá bez toho míče, on je extrémně línej a mi to fakt vytáčí. Mě připomíná jakože Berbatová jenom s tím, že se umí rozeběhnout. Mimochodom, jak si povedal vlastně o tom talentě, tak Martial už je 6. sezonu v Premier League, čiže fakt to už se nemůžeme rozprávat o nějakom hráčovi, který by mal dostávat čas a podobné věci, fakt 6 rokov hrať Premier League.
je už dosť podľa mňa. Najviac gólov, ako tak pozerám, je práve tých 17 z minulého roka, kde to ale podľa mňa dosť nahnal práve iba v niektorých zápasoch, kde tam podával podľa mňa 2. Práve potom, ako sa Solskjær vrátil, tam podľa mňa si tých 17 gólov akože nabil a potom to bola opäť nejaká trápenka, myslím si. Ale inak 11 gólov, 4 góly, 9 gólov, 10 gólov, potom tých 17, teraz iba 2. Neviem, na to, že hral často v útoku, ale aj na krídle. Ako tak sa to menilo, hej, ťažko definovať jeho pozíciu cez tie roky, pretože sa to menilo. Ale za mňa Martial, okrem toho, že je veľmi lenivý, čo proste je, a proste nepresuje a tak ďalej, je aj tá vec, že podľa mňa aj strašne veľa šancí zahadzuje. Ja proste, ja keď vidím jeho, že ide sám na bránu, tak on to proste nedá. Ale hele, ja třeba aj nemám problém s tým, že by zahazoval moc šancí, protože podľa mňa Cavani zahazuje brutálne hodne šancí a Rashford taky. Ale ten point je, že oni dva mají fakt jako jsou mají aktivní pohyb bez míče. To znamená, že se dostanou do většího počtu šancí. A v ten moment OK, něco zahodíš, ale Martial se do té šance ve většině případů dostane nějakou individuální akcí nebo nějakou kombinací. Ale mně přijde, že hrozně málo se tam dostane nějakým pohybem bez míče, že by prostě nasprintoval, když se centruje z pravý strany, takže by sprintoval na zadní tyč a doufal, že to tam propadne. On prostě do takovýchhle situací vůbec nechodí. A kvůli tomu, jako on by mohl klidně dvojnásobný počet gólů, kdyby měl work rate jako má Cavani. Úplně v pohodě. A kde by si ho radši viděl? Na krídle nebo v útoku? Na lavičce ideálně. A dlouhodobom horizontu. Jakože... jako já pro něj nevidím místo základu ani z dlouhodobého hlediska. Jako takhle, může se to změnit, samozřejmě, může se to změnit. Já vím, že Martial měl minulý rok formu a on má v sobě bezesporu obrovský jako talent, jenomže obrovský talent má i Greenwood, má ho i Rashford a ty řadíme 100% oba dva mnohem výš. Cavani mu je 34, ale za mě tohle 100% není jeho poslední sezona v United. Jako já jsem naprosto přesvědčený, že vzhledem k tomu, jak on je na tom pohybově, tak Cavani úplně jako s prstem v nose dá i příští sezónu. A uvidíme, jak na tom bude potom, ale já si myslím, že ani ta příští by teoreticky nemusela být poslední. Jo, že nevím, já osobně, hele, když někde, tak určitě v útoku, protože já s ním mám na křídle fakt jako obrovský problém s Martialem. A já s ním mám ten problém, že on se prostě nevrací. A... jako já radši vidím na křídle prostě Rashforda, který se vrací, maká dozadu a tak dále, ne, nebo Greenwooda. Víš, že oni tyhle borci to odjezdí. Já reálně na křídle vidím radši Pogbu než Martiala. A zvlášť ještě v dnešní době, kdy prostě jsou ty obrancovi a jakože hodně ofenzivní. A dá se povedat, že to jsou, nejsou to obrancovi jako kedysi, že neprešli polku v úvodzovkách, ale fakt obranca je dneska ofenzivní post, dá se povedat. A keď si vezme, že napravo máš v Chelsea Reesa Jamesa, v Liverpoole máš Arnolda, tak to sú hráči práve, ktorých by mal brániť Martial. No a proste s tým jeho pohybom a s tým, aký je ťažkopádny, ako pôsobí na tom ihrisku. Ja sa na neho pozriem na ihrisku a mňa brutálne vytáča. Iba keď na neho ukáže kamera blízko, úplne ako keby bol frustrovaný, neviem, bez nálady, toto ma na ňom brutálne vytáča, ale potom na ňom vytáča práve aj taká tá úplne, že ja som tá star, ja som tá hviezda, a mám na saláme, ja si tam budem pobehovať aj všetko. A potom vidíš vedľa neho Rashforda ako, ja neviem, 50 metrový šprint do defenzívy dáva. Alebo niekedy dáva Lukaku takéto šprinty tiež proste. A Martial, o, tak on si tam chodí okolo. No, neviem, ja mňa Martial vytáča už veľmi dlho. A ja som vlastne, myslím, ešte pred touto sezónou, myslím, rozprával, my sa bavili a ja som vlastne tvrdil, že Martialovi neverím ako útočníkovi aj po tých 17 góloch. Myslím, že to bolo práve pre touto sezónou a za tým si stojím. Je to rozmožný. Za tým si stojím a vidím, že sa to potvrdzuje. Ja už fakt Martiala, za mňa v pohode hráč, ktorý môže chodiť z lavičky a proste nie je to hráč, ktorý, ja neviem, že Daniel James, že ho tam vyslovene nechceš dať. Za mňa Martial môže byť hráčom, ktorý odohrá veľký počet zápasov, ale aj z lavičky a môže byť pred tým prínosom. Ale nevidím ho v týme ako prvú možnosť, určite nie. Za mňa proste, ak by United mali ešte jedného výborného hráča do tej ofenzívnej trojice, tak mať práve peticu Greenwood, Martial, Cavani, Rashford a niekto je úplne ideálne a každý si zahrá veľa, pretože každý dokáže zahrať hocikde. Ale aj s Martialom ísť do sezóny ako s prvým náhradníkom, respektíve ako s prvou voľbou, úlet, úlet totálny. Souhlasím, no. Jakože ten potenciál v něm je, ale prostě 6 let už je moc dlouhá doba, ale to už i mně došla nějaká taková ta
potřeba ho chránit nebo něco podobného, že talent v něm je to jasný, ale prostě musíš to ukazovat, musíš mít to už prostě to dlouhá doba, musíš nějakým způsobem to potvrdit i výkonama a nějakým přínosem pro tým. No. Za mě Rashford úplně někde daleko jinde. Keď se pozrieme na jeho statistiky, v této sezóně má Rashford 7+8, ale jak tomu pridatáme Ligu majstrov, tak zjistíme, že už má 13+8 a k tomu pridatáme ještě nějaké FL Cupy, má 14-9, zrazu zjistíme, že má vlastně 15-10 Rashford a koľko má právě ten Martial. To neporovnatelné futbalisti. A... Ale nejde jenom o ty čísla, ale přínos Rashforda pro hru je úplně někde jinde. Ale že úplně někde jinde. To je jako, že Rashford, to je fakt hráč, který chceš mít v týmu, protože on ti tam lítá to stejný Cavani. Já miluji Cavaniho, ty vole. Já jsem tak rád, že je v United. To je borec, který prostě sežere trávník. A já miluju tyhle hráče. Já jsem miloval Tevéze. TVS byl prostě jako úplný bůh a to jsou přesně ty hráči, kteří ti sežerou trávník, nebo i mladý Rooney. Já jsem Rooneyho později jako neměl úplně rád a to na to měli vliv ty kauzy z Chelsea a ze City. Ale mladý Rooney, ten sežral trávník, prostě on tam lítal a to je prostě, pokud nejsi Ronaldo, který je jako úplný král, tak jsou jako dvě fáze. Buď seš Ronaldo, Neymar, Messi, prostě úplně ta jako, nebo Mbappé, Ronaldinho a tak dále, úplně ta jako prostě fakt fotbalista, který veme míč a skoro v každý akci udělá rozdíl. Mm-hmm. Tak OK, v ten moment jako dokážu akceptovat, že prostě když dáš tady 60-50 gólů do sezonu, že prostě si ulevíš úplně v klidu a nemám proti tomu nic. Ale v momentě, kdy prostě těch gólů dáš 20 a míň, tak tam podle mě musíš lítat. Musíš být prostě ten blázen, který ti sežere jako trávník a to u Martiala jsem jako nikdy neviděl, zatímco Rashford, Cavani i Greeny prostě jezdí jak blázen, že jo? Takže tyhle hráči vždycky je prostě budu preferovat. No. Souhlasím. Čiže aby se vrátili k té podstatě, Martial je určitě top 10 útočníků Premier League, jako povedal právě ten Deeney, no a to, že by ho vzal Leicester, no jasné, že by ho vzal. To, že by ho zobral Arsenal, tak jasné, že by ho i Arsenal vzal. No ale v Leicesteru by nehrál v základu. Nebo víš, hrál by na křídle. No jako no, útočníka by nehrál. No 100% by nehrál útočníka v Leicesteru, takže my se bavíme o tom, že on by ani v Leicesteru nehrál v základu. A ani v Arsenalu, protože tam je Lacazette s tím, s Aubou, oba jsou určitě lepší v útoku. Pokud se bavíme o postu útočníka, čisté devítky, samozřejmě na křídle, čisté devítky, tak tomu. Tak, čisté devítky, tak. Samozřejmě v Leicesteru by zleva hrál, že jo. I když taky otázka, je tam Barnes, že jo. Tak Barnes by šel asi napravo. Jo. Barnes by šel asi napravo, si myslím, aj keď má výbornou formu, ale asi Martial by dostal minimálně v prvých zápasoch priestor. V Arsenále to už jasný, tak nevidím, no. V Arsenále by podle mě vůbec hrať nemusel. Posledné dva... No právě, však tam máš Aubu a Martinelliho, že? No právě, posledné dva zápasy tam hral vlastně i Pepe zľava, hral tam velmi dobře, chválili ho tam, chválil ho i Arteta, napravo máš Saku, v útoku máš Lacazetta, nevím, či by vůbec hral Varzen, ale jakože ani z krídla, ani z útoku asi. Taky, myslím si, že jako byl by prostě někde asi na lávce nebo na nějakým pomezí, záleželo by, jestli třeba kdyby nehrál v Arsenalu, tak už by mu došlo, že jako na tom není úplně nejlíp. Jako mohl začít něco dělat. Liga, no. Třeba. A Wilda, no, tak s tím by bojoval. Wilda. Měl 3 střely na bránu. OK. Dobrý, jdeme na dvojku. Unikly šokující detaily Messiho smlouvy. Jde o nejlukrativnější kontrakt v historii sportu. Messi si v Barceloně užívá královské peníze. Podle informací deníku El Mundo podepsal v roce 2017 s katalánským klubem 4letou smlouvu v celkové hodnotě 555 milionů euro. Ročně by si měl včetně bonusů a prémií vydělat 138 milionů. Podle informací El Mundo si 33letý hvězdný útočník už celkové částky zajistil 510 milionů euro. Polovinu z příjmu ale musí zaplatit ve Španělsku na daních. El Mundo se odvolává na své zdroje a podle deníku jde o nejlukrativnější kontrakt v historii sportu. Barcelona odpovědnost za zveřejnění citlivých informací odmítá a proti deníku chystá právní kroky. Klub lituje zveřejnění detailů smlouvy. Jde o soukromý dokument, přičemž obě strany se dohodly, že nebudou podmínky zveřejňovat. FC Barcelona kategoricky odmítá odpovědnost za únik informací a připravuje právní kroky proti deníku El Mundo. To je vlastně oficiální stanovisko Barcelony. Klub zároveň vyjádřil Messimu maximální podporu a bude bránit jeho jméno a pověst. Únik informací o nejlukrativnější smlouvě hvězdy klubu
přichází v době, kdy se Barcelona snaží co nejlépe zvládnout náročnou finanční situaci v souvislosti s pandemí koronavirem. Klub má navíc dočasné vedení, protože v říjnu rezignoval prezident klubu Josep Bartomeu a celá správní rada. Nové prezidentské volby jsou naplánované na 7. března. Asi jako takhle, hele, jedna věc, co tam úplně nechápu, že klub vyjadřuje Messimu maximální podporu a bude bránit jeho jméno a pověst. To jsem nechápal. To je jako, že... Asi, že zarába veľa. Možno, že by to tak, že by to tak nevyznělo, že aká je situácia v Španielsku, aká je situácia v klube a že Messi má prostě takýto plat. Možno preto. To je jediné, mi tam napadá. Ja som tiež sa nad tým pozastavil, že čo, akože, že ako bude brániť jeho meno, ale možno práve preto. To, ako, to mi napadlo jediné. Aha. Okay. Tak prostě to je fakt. To prostě, prostě dostává tolik, ne? Tak jako ve... Nevím, já to nevidím bez žádný problém, pokud mu to klub dá, tak proč ne? No jasno. Ale myslím si, že to jako iba s tým je spojené. S čím jiným by to mohlo, nevím. S čím jiným by mohli bránit. No, právě to nechápu. Nevím. No, len v tom asi. Mimochodom, čo týka toho Messiho kontraktu, to je jedna vec, ale on, teda som trošku tak odbočil o inej téme, a to je právě ta zlá finančná situácia Barcelony, kde údajně dlh už presiahol 1 miliardu eur, to je prvá vec. Druhá vec je vlastne tá, že tam sú tie krátkodobé tie dlhy, akože nejakých 700 miliónov, ak sa nemýlim, ktoré musia nejako rýchlo splatiť. Už si tam brali vlastne aj tú takú pôžičku výhodnú od španielskej vlády, alebo ako opäť nepodstatná až taká vec, ale čítal som nedávno taký článok, kde vlastne práve, ok, nie je to, že práve, ale kde Pérez vyslovene tlačí na to, aby sa vlastne vytvorila tá Superliga. Fakt na to brutálne tlačí. Vlastne mal aj nedávnu tlačovku a on to nepovedal priamo, že Real Madrid sa, že chce to vytvoriť, ale hovoril takým štýlom, že Real Madrid tu bol, keď vznikla Liga majstrov, že vďaka ním vznikla tá Liga majstrov a tak ďalej a tak ďalej a že teraz tu je nová výzva a tak a že chcú, aby vlastne vznikla aj teraz táto súťaž. Čiže tlačí na to brutálne Pérez. Údajne s tým súhlasia aj Glazerovci, to sú vlastne majitelia Manchester United. Bartomeu to vlastne aj povedal, keď odchádzal, že vlastne je tu nová výzva v podobe Superligy. Barca úplne, že nie je taká, že tlačí na to, ale sa tam asi budú chcieť dostať, pretože sú tam nejaké tie financie, že keď sa dostanete do Ligy majstrov a teraz ju vyhráte a tak a ste nejaký veľký klub, tak dostanete nejakých, myslím, 200 miliónov alebo koľko, hej, maximálne, koľko môžete dostať. No a práve teraz Laporta, ktorý je, myslím, ten jeden z kandidátov na toho prezidenta. Myslím, že to rozprával on. Jeno. Myslím, že to povedal on. Teraz, ak som sa náhodou pomýlil, tak prepáčte. Ale že vlastne, ak by šla Barca a všetky tie týmy do tej Superligy, tak by zarobili možno nejakých 500 alebo 600 miliónov ročne. Ročne. Že proste tá čiastka je oveľa, ale fakt oveľa, oveľa väčšia. Možno dvakrát, trikrát väčšia ako to, čo zarobíš v Lige majstrov. To, když ji vyhráš. Ale aj celkovo len za to, že tam vstúpiš do tej Superligy, už tam bolo nejakých 200 miliónov alebo koľko. Hej, že ako keby ten, ako keby tá odmena za to, že tam si akože postúpil, respektíve keď tam vzali. Že už tá prvá čiastka je brutálne veľká a potom aj tie ďalšie zápasy a celkovo, že je to niekde úplne inde pre tie týmy ako nejaká Liga majstrov. Čiže takéto tlaky už od Florentina Pereza môžeme cítiť. Samozrejme, Barca je na tom finančne zle. Tak asi na tým nebudú váhať. Vôbec. Určite nie. Vôbec. V finančnej situácii vôbec. Juventus bol údajne skeptický, ale tiež už Pérez aj s nimi mal nejaké stretnutie práve s tým Anielim a podobne. Čiže myslím si, že ja som bol taký skeptický voči tej Lige národov, či Lige národov ako tej Superlige, ale práve ako tie kluby tak pozerám, tak na to budú veľmi tlačiť a proste Florentino Pérez je vplyvný muž a podobne. Čiže ja by som sa nedivil, keby sa tých 16 najlepších tímov v Európe fakt oddelilo nejakým spôsobom, pretože ani UEFA, ani FIFA vlastne to nepodporili. Dokonca FIFA povedala, že ak hráči nastúpia do tej Superligy, tak im zakážu hrať na majstrovstvách sveta. No, ja som to četl. Ale ako jediný, co podľa mňa bude takový zádrhel, jak to bude se smlouvama. Protože ja neviem, jak sú ako... jak jsou, nebo jaký znění mají smlouvy těch hráčů, ale oni podle mě, když podepisují smlouvu třeba v Barceloně, tak podepisují, že budou hrát asi v La Lize, ne?
Víš, jak to myslím? Oni povedali, že oni taký je ten model nastavený, respektíve tak som to pochopil, že oni chcú, aby sa vlastne ligy zachovali, ale aby tam bolo menej tímov, aby to bolo viac, akože, aby tam proste, ako dajme tomu, že hráješ proti 20. Fulhamu, vieš, ktorý tam proste je zabarikadovaný bránia tak, aby tam bolo 18 alebo 16 tímov, čím sa vlastne ten program akože uvoľní viacej. A oni vlastne povedal, myslím, že to bol práve ten Laporta, alebo ten alebo ten terajší prezident Barcelony, že ide o to, aby si nešiel na Anfield Road raz za 5 rokov, ale aby si tam hral častejšie a aby si tam hral aj v nedeľu. A práve tie nedeľné zápasy chcú akože ubrať z ligy a hrať práve napríklad nejakú nedeľu hrať. Jo, takhle, aha, aha. Takže ono by normálne, ty kluby by zústali ako v tých svých ligách. Že by neodešli ako třeba ze španielskej ligy. Minimálne, čo som čítal, boli tie myšlienky, že vlastne za zachovanie tých National Leagues, ale aby tam proste bolo menej tímov, aby sa trošku uvoľnil program a aby sa vlastne dalo aj tak, že napríklad fakt, že Barcelona hraje v nedeľu proti Liverpoolu na Anfield Road. Čiže to je taká tá hlavná myšlienka. A zrušila by sa Liga mistrů teda? Liga mistrů, o tom sa vlastne nerozprávalo, či by sa zrušila, ale ako vravím, ale podľa mňa by práve tá UEFA, tie týmy, no vyhodila by ich UEFA? Keď práve vyhodíš Barcelona a podobné týmy, keď im nedokáže dať to, čo im dokáže dať tá Superliga? No, vieš, keď ich vyhodíš, tak Ligu majstrov môže odpísať tiež. No to je ono. Pak nikoho nebude zaujímať. No práve, otázka, či bude zaujímať potom, ale Liga majstrov, keď tam budeš mať Superligu. To už je ďalšia vec. A tam oni podľa mňa hlavne asi chcú, aby to urobila možno tá UEFA. Hej, že by UEFA urobila Superligu. Možno. Ale aj Pérez povedal dokonca, respektíve boli tam špekulácie, že ak nie, tak oni urobia ako keby inú organizáciu, ktorá to zriadi tú Superligu. No ale UEFA a FIFA to nepodporujú, majú s tým výhrady a dokonca sa už rozpráva o tom, že asi im tak budú chcieť vyjsť v ústrety, že vlastne pozmenia formát Ligy majstrov. Že sa bude hrať vlastne iba 4 skupiny, budú po 8 tímov, a že nejako, aby to bolo atraktívnejšie pre nich. O tom som čítal, že taký asi nejaký krok, pretože tie týmy chcú peniaze, Liga majstrov im ich dať asi nedokáže, respektíve nemôže, a chcú to fakt tie najväčšie a najatraktívnejšie zápasy častejšie. Čiže práve tou nejakou takou skupinou by to mohli urobiť. Ale ja neviem, ako to. Ja si myslím, že práve tie kluby na to budú tak tlačiť, že to dajú. No, jako pokud už se o tom mluví veřejně, tak já si taky myslím, že je to otázka času. No. To je určitě otázka času. Ale ty vole, já jsem právě myslel, že je to celý myšlený takže jako NHL, víš? Ne, já jsem to čítal tak právě, že vlastně za zachování, je to vlastně za zachování těch ligových soutěží s tým, aby se vlastně ty ligy vlastně jakože zúžili, dajme tomu na 16 mužstiev. Protože keď máš 16 mužstiev, tak máš vlastně o 4, o 3, o 6 zápasov menej. Ak teraz dobre rátam. O 4, ne? Protože Bundesliga, ne, Bundesliga má 18 asi. No vlastne počkej, keď máš 16 tímov, tak nehráš vlastne, no keď máš 20 tímov, tak hráš 38 zápasov. A keď máš 16 tímov, tak hráš 30 zápasov. Čiže 8 zápasov by si vlastne ušetril tým, že dáš 4 týmy vlastne z anglické ligy napríklad preč. No jasně, ale jak to chceš udělat po právní stránce, že jo? To prostě nemůže jeden rok sestoupit 4 týmy. No to už nevím jako, ale akože fakt Pérez na to bude brutálně tlačit, lebo to, co jsem čítal, ako se tam on vyjadroval a podobně, bude na to brutálně tlačit. A nehovoriac o tom, že Real Madrid má už teraz dlh těž nějakých 800. Samozřejmě jsou na tom finančně lepší jako Barcelona, ale těž mají obrovské dlhy. A myslím si, že táto pandémia, ako bude ďalej prebiehať, minimálne podľa mňa do ďalšej sezóny sa na štadióny nedostaneme. Takže pre tie kluby je to brutálne náročné obdobie. Možná preto na to tak tlačí. No určite práve aj preto na to tlačia. Samozrejme, že preto. A podľa mňa to, čo vymyslí práve UEFA, že vymyslí nejakú iný formát Ligy majstrov, tak stále im to stačiť nebude a proste... Ak niekde môžu dostať väčšie prachy, tak podľa mňa pôjdu tam. A hlavne, keď sa bavím možno o nejakej trojnásobku. Fakt trojnásobku. No jasne. To je crazy, že jo. Hele, a víš vôbec, kdo zatím stojí za tou Superligou, nebo to sa vôbec, ako, není to nikde veřejný zatím? Neviem, ako, ja som to tak pochopil, že vlastne už niekedy
asi pred pár rokmi už urobili akože Perez a Real Madrid nejakú takú organizáciu. Samozrejme, nie sú tam veľké kluby, je tam Real, niekto a nejaké menšie týmy. Ale aby sa nejako takto asi urobila nejaká organizácia, že niekde kluby sa nejako pozbierajú. Vraj s tým Glazerovci nemajú problém, že oni s tým súhlasia, čiže asi tie týmy na základe nejakých týchto hej, dohôd a podobne niečo vytvoria, nejaký tento. Tam sa dokonca bavilo, že prvé 4 roky by sa vlastne stámať ani nejako nezostupovalo. Že potom by to možno otvorili aj pre iné týmy, ale že prvé 4 roky by to bolo iba pre tie najväčšie týmy. Čiže keď to bude pre najväčšie týmy, tak si myslím, že to práve vytvoria tie týmy, ktoré budú toho akože súčasťou. A myslím si, že no, keď budeš mať 16 top svetových mužstiev, dajme tomu, ja neviem, teraz veľkú šestku z anglickej ligy, príklad, budeš tam mať nejaké PSG, Bayern, Real, Atletico, možno Dortmund ešte, vieš, proste, ja viem, Juventus, AC-čko, Inter, dajme tomu. To má, hej, takých 15-16 mužstiev som už vymenoval. No a povieme si úprimne, ty vole, keby si mal hrať, dajme tomu 15 zápasov, neviem, aký formát zvolia, ale ak by si hral nejakých 15 zápasov práve proti takýmto mužstvám, že hráš ty vole, jeden týždeň hráš s Juventusom, druhý týždeň hráš s Barcelonou, taký týždeň, tak tam budú obrovské prachy a práve tí sponzori sa za tým pôjdu akože úplne... To je ono. Čiže ja som bol skeptický, možno som skeptický práve, že tá UEFA a FIFA sa budú snažiť, aby vlastne z toho ich korítka neubudlo, pretože ako náhle niečo také vznikne, tak Liga majstrov pôjde podľa mňa finančne dole a už to nebude až tak zaujímavé. Čiže oni sa to padne na úroveň Európskej ligy, Európska liga sa zruší. Čiže oni sa na to podľa mňa budú snažiť nejako akože to zrušiť. Už to, že sa vyhrážajú vlastne tým, že hráči, ktorí tam nastúpia, nepôjdu na majstrovstvá sveta, je podľa mňa toho jasným dôkazom. Na druhú stranu... Jako ono, jenom sa to skáču, ale ona jedna z tých vecí je, že FIFA a UEFA taky nejsou úplne ako nejlepší kámoši. A v tomhle sa akoby spojili, že jo? Je to tak? Což jako samo o sobě vypovídá o rozvěcech. Přitom FIFA a UEFA dost často spolu bojujou. Ale vraj, že v tomto sú spojení. Zajedno. Lebo vlastne, no tak ja neviem, ako to zrobí, lebo hráči sú platení klubmi. Čiže teraz čo? Ale na druhú stranu. Potom povie hráč a povie, vieš čo, tak nepovieš na majstrovstva sveta, lebo my hráme Superligu. Na druhú stranu, keď nejaký tým dostane 800 miliónov, ročne, alebo 700, tak bude môcť dávať jednak možno väčšie platy, jednak to bude pre tých hráčov samotné atraktívne hrať, proste takúto nejakú súťaž. Aj keď majstrovstvá sveta sú majstrovstvá sveta, ale stále si platený klubom, nie si platený štátom. Práve, a oni ti nemôžu podľa mňa zakázať start na mistrovství sveta, víš co? To je zase protiprávny podľa mňa. No, ťažko povedať, vieš, ako to je podchytené. Jako za co ti ho zakážou? Za to, že si nastúpil v inej organizácii. Ale teď, ako ligový soutěže nejsou pod UEFA ani FIFA, nebo jo? No ligové nie. Soutěže sú... Ligové sú no ligový ne, no. No a oni ti zakážu na majstrovstvách sveta hrať. Tým, že nastúpiš v Superlige... Já to chápu, já chápu. Jakoby ten point, jako tomu rozumím, ale nevím, no, jakože... Hele, já osobně jsem byl proti kvůli tomu, že jsem si myslel, že to je jako NHL styl. Ne. To bylo to, co mi na tom celém vadilo, že jsem myslel, že právě ty kluby odejdou z Premier League, z La Ligy a tak dále, že prostě se zruší ty národní soutěže, ale v momentě, kdy zůstanou ty národní soutěže, tak se mi to líbí, tak to je za mě super jako nápad. To jsem pro, jako, víc jako top zápasů, to je jako za mě jenom dobře. Nebo nevím, jako teď, protože ono předtím to bylo prezentované úplně jinak. Ono předtím to bylo prezentované právě jako NHL styl. Já jako schválně, jako možná ten článok, ale tam to bylo 100% vysvětlené tak, že je to právě urobené tým štýlom, aby se vlastně lidi znížili, aby to bylo viac konkurencieschopné, aby vlastně, já nevím, že ideš hrať prostě na West Bromwich Albion, aj taký jeden zápas proste nemá nejakú možnosť sledovanosť u širšej verejnosti mimo fanúšikov tých dvoch klubov a že je to proste také neatraktívne, že tie týmy sú fakt proste betonári a podobne, vieš, alebo ideš hrať proti nejakému Cádizu v La Ligue, vieš, no koho to zaujíma, vieš, je to také. No jo, ja s tým souhlasím, mi sa tá myšlenka ako líbí, no, jenom zase potom je to takový, že na jednu stranu jo, a na druhou stranu se ti vemou pryč tie ako největší zápasy, že víš, že jednou prostě za pár let jdeš hrát ta, víš, ten United proti Real Madrid. Víš, že takhle to budeš hrát každý rok, no. Že už to možná ztratí trochu tu...
Stratí, no ale zjavne to títo prezidenti tak nevidia. Oni to vlastne vidia tak, že oni chcú hrať stále s tými najlepšími a proste... Jako po finanční stránce, jednoznačne, ako biznisově, samozrejme, to jako, o tom sa nemá smysl ani baviť. To jako jednoznačne, to dáva smysl. No. Tu vlastne v tom rozhovore... Ale ja si... No, poď. No, poď. V tom rozhovore vlastne Pérez rozpráva, že Real Madrid bol iba jediným tímom, ktorý vlastne zakladal akože FIFU. Že tam bolo vlastne 7 národností a Real Madrid. Vlastne, že o 50 rokov vlastne zakladal Real Madrid aj ten európsky pohár, respektíve Ligu majstrov. No a vlastne, že bez toho by vlastne európsky futbal nebol tam, kde bol, bez toho akože Realu Madrid. A že teraz potrebuje tento model vlastne akože nový impuls, že futbal musí vlastne pokročiť vpred. A že Real Madrid tam bude, keď sa bude vlastne písať tá nová história toho futbalu, no tým vlastne narážal na tú Superligu, vlastne rozprával, že európske týmy majú akože strašne veľa týchto akože followerov po celom svete a že máme zodpovednosť za to, aby sme hrali tie najťažšie zápasy a na najväčších štadiónoch a podobne. No, bude to zaujímavé, ale teším sa na to, poď dál. Čiže Berbatov o Suárezovi. Dimitar Berbatov, bývalý útočník United, si ripol do Barcelony, keď naznačil, že tá teraz platí cenu za to, že nechala Suáreza odísť do Atletika. Bulhár trvá na tom, že Suárez je kvalitný hráč, ktorý si od Blaugrana zaslúžil viac, ale v tomto prípade platí, že kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. Je to jednoducho stroj. Atletico vedie ligu s 10-bodovým náskokom a zápasom k dobru a Suárez sa teraz pravdepodobne smeje. Mám z neho radosť, pretože spôsob, akým sa k nemu zachovali, nebol dobrý. Vzhľadom na to, že patrí medzi hráčov, ktorí toho vyhrali najviac. Barcelona sa zachovala neúctivo a on teraz nebude mať zľutovanie. V Atletiku prežíva vynikajúce obdobie, povedal Berbatov. A vlastne Suárez v tejto sezóne La Ligy má 16 zápasov, 14 gólov, 2 asistencie. No a z tých 16 zápasov vlastne 15 krát nastúpil v základe a výnimka je myslím iba prvý zápas, kedy išiel z lavičky a aj tak tam pustil 2 góly. Ak sa teda nemýlim, idem z hlavy čisto. Čiže to bol vlastne vyjadrenie Berbatova. Ja osobne s ním nesúhlasím. Ja som bol veľmi rád, že vlastne Barca pustila Suáreza, aj napriek tomu, že teraz vlastne ten Porec dáva bomby neskutočné, ale za mňa sa Barca musela posunúť vpred. To, že sa za začiatku až tak vpred nehýbala, je jedna vec. Na druhú stranu, pozrime sa na Barcu teraz. Dotiahli sa na Real Madrid. Griezmann v posledných 3-4 zápasoch chytil formu normálne. Messi hrá od nového roka fantasticky. De Jong hraje na vyššej pozícii, prešli vlastne na 4-3-3. De Jong hraje fantasticky, dáva góly, proste je úplne iný hráč. Obžil aj Busquets v 4-3-3, konečne tam nemusí behať v dvojčlenej zálohe. Hrajú tam mladí chlapci, Pedri, Puš dostal nejaké minútky, konečne už aj vráti sa Fati a podobne. Čiže za mňa, ja som extrémne rád, že Suárez odišiel z Barcelony. To, ako sa k nemu zachovali, to bolo asi zlé, to nebolo asi s tým, respektíve nebolo to fér voči Suárezovi, ktorý tam odvedol brutálnu robotu, ale za mňa to bol správny krok, aby Suárez odišiel. To, že ho pustili do Atletika, je už druhá vec, pretože nepustíš takého strikera asi do druhého najväčšieho rivala. To je tiež také, že asi tiež, keby bol radšej v Juventuse, tak možno by sa to Barcelone až tak nevyčítalo. Jo, souhlasím. Taky, já jsem měl určitě problém s tím, že ho pustili do Atletika, respektive on ukončil s ním smlouvu a pak už mohl jít jako kamkoliv, že jo, to už si mohl jako vybrat sám. Ale asi je to taky takový, že z toho sportovního hlediska s tím souhlasím. Na druhou stranu vyplácet ho zase z toho, je to takový, hele, teďka... A on nešiel za nejaký milión? On nešiel za nejakú smiešnú sumu práve Suárez? Že on bol stále pod zmluvou? Mám pocit, že ne. Ja sa podívam, ale mám pocit... Mi sa dá, že práve, že on aj Rakitič nakoniec šli za nejaký smiešný peniaz. Akože zo zmluvy ich asi vyplatili, ale nejakým spôsobom. Rakitič ako šel, určite, jednoznačne. Ale Suárez za free, no. Za nic. Nebyla tam žádná. Tam vím, že Suárez a snad i Vidal šli za nějaký malej, úplně že směšný poplatek. Ale Suárez ne, tomu jako byla ukončená smlouva, on ji pak vlastně podepsal s Atletikem jako volný hráč.
No, hele, asi jako největší problém je to, že právě šel do toho Atletika, že jo, kde jako střílí jako brutálně. Já jsem teda čekal, že tam nějaký goly bude dávat, ale ne zas úplně tolik, jo, takže to jako asi nemohl, jako někdo to asi čekal, zase v tomhle nemůžem říct, že by to nemohl čekat nikdo, ale upřímně taky za mě to bylo jako dobrý rozhodnutí. Jako jediný problém byl, že to bylo do Atletika, a Barca na začátku tam byl prostě hrozně moc jako zmatků, no. Ale oni se potřebovali nutně zbavit toho platu. Suárez měl obrovský plat a i teďka mají obrovský finanční problémy. A to se zbavili platu Vidala, Rakitiče a Suáreze. To byli podle mě třeba všichni tři byli třeba v 8 nejlíp placených hráčích. Zatímco Suárez byl podle mě třetí nejlíp placený a Rakitič druhý. Myslím, že pátý. Suárez možná ne, druhý. Druhý byl Griezmann. Druhý byl Griezmann, měl víc. Griezmann dostal fakt úplně jako nesmysl, že jo. Takže jako Griezmann, a teď asi nejsem úplně jako jistý, ale mám takový pocit, že měl víc, ale možná byl druhý. A to je jedno, buď byl druhý nebo třetí, a Rakitič byl myslím, že pátý nejlíp placený, pátý nebo šestý. A Vidal byl taky vysoko, jo. Takže oni se prostě zbavili s tímhle úplně souhlasím, prostě zbavili se hráčů, kteří už na to jako neměli, Rakitič a Vidal jako určitě. A u toho Suárez je diskutabilní. Na druhou stranu prostě bylo potřeba dát prostor dalším mladým hráčům, byla potřeba nějaká generační obměna, vlastně i díky tomu, že tam není Suárez, tak dostal šanci Pedri, i když to je jiný post. Více šancí dostává Fati, takže já s tím jako problém nemám. Za mě musel odejít jeden z dvojice Suárez, Griezmann, nutně. A v momentě, kdy Griezmanna jako koupili nedávno za 120 mega, má ještě smlouvu na deal a úplně ho ve 29 nechceš vyhazovat, tak přirozeně prostě pošleš pryč Suáreze. Jehož výkony měly sestupnou tendenci a já v tom nevidím problém. Kritizujem Barcelonu za spoustu věcí, ale za tohle bych je nekritizoval. Co se týká toho Suáreze, tak asi mal podle mě menší plat jako Griezmann, lebo to si vzpomínám, jako jsme vlastně minule rozoberali toho Alabu a Ramosa, že v Španělsku platí ten vlastně Beckham zákon, že vlastně ak si zahraničný teraz človek, ktorý nežil v Španielsku dlhšie ako x rokov, myslím, že 10, alebo ak tam nemáš sídlo 10 rokov a bla bla bla, tam sú nejaké 5 podmienky, tak máš daň nejakých 24%. Kdežto, keď si vlastne akože občanom Španielska, alebo tam bývaš 10 rokov, tak máš daň 47%, s tým, že vlastne ešte nejaká mestská daň, podobné veci, že to môže byť až do 53%. Čiže keď sa pozrieme na to, že Griezmann je v Sociedade odkedy, bol vlastne aj v Atletiku, potom už je v Barcelone, čiže on už tých 10 rokov pre mňa nesplňa a on už platí tú 50% daň. Keď máš 50% daň, tak samozrejme aj ten hráč chce vlastne väčší plat, pretože musí veľa odvádzať štátu a proste povie ty vole, tak OK, mám 400 tisíc, ale ja 200 tisíc dám štátu a mne ostane 200, tak to je málo, ja chcem 800 tisíc. Ale Barca sa platí tých 800 tisíc samozrejme, čiže... No jasne, no jasne. Suárez bol vlastne iba 6 rokov v Španielsku, čiže tam on pre mňa ešte mal celkom dobrú daň. Takže Griezmann bude mať brutálne veľký plat za mňa. To bude úplná raketa. No to... Takže platí 54% alebo koľko štátu. Ty vole, kámo, ale když si nad tím takhle zamyslíš, jo, že si v pozici tým Barcelony, tak ja bych Griezmanna za žádnou cenu nevzal v tomhle prípade. No... Ako ty... No, já bych nikoho reálně, nemyslím to jenom konkrétně na Griezmana, ale v momentě, kdy někomu musíš dát o tolik větší plat a má vlastně dvojnásobnou daň, tak já bych se těch hráčů snažil jako extrémně vyvarovat. No ale to jsou většinou Španěli, víš. No já vím, ale Griezmann není Španěl. No ale už tam je extrémně dlho. Já vím, že jo. Beckham má zákon a tu je, že... Ne, to chápu, já to neřeším, jako jestli to má nebo nemá, ale spíš o co mi jde, že ještě o to víc, nebo o to míň dává ten přestup smysl. Už tehdy stál raketu, byl, no ne, že byl starý, ale prostě měl už 28 a ještě když si k tomu přičteš to, že mu museli přepálit plat... Jednak kvůli tomu, že měl brutální plat v Atletiku, ale zároveň i kvůli tomu, že už je tam vlastně těch 10 let, ty vole, tak to je extrémně nevýhodný přestup. To je jako, že to zase dostávám ještě o to větší rozměr. Souhlasím. Na druhou stranu, ty musíš mít těch jakých, nevím, že Griezmann je Španěl, ale ty si musíš mít nějakých španělských hráčů, ale no jasně. Hej, a samozřejmě, když jsi Španěl, tak ty automaticky podlíháš tomu zákonu, ale tu je to napísané tak, že
vlastne, že osoba si nemôže nárokovať ten Beckhamov zákon, ak je vlastne resident, akože asi obyvateľom, alebo že žila, alebo sídli vlastne Španielsku počas 10 rokov spätne, predtým ako vlastne... Čiže proste, keď si obyvateľ Španielska, že si tam žil alebo vyrastal v akadémii a potom vlastne podpíše zmluvu, tak musí vlastne tú väčšiu daň. Fakt 24% je limit, ak nesplňaš je tu 1, 2, 3, 4, 5, 5 podmienok, to je vlastne, kedy to vlastne nesplňaš. No a keď... No Griezmann koľko rokov už je v tom Španielsku? No dlho, podľa mňa, jemu sa to už... On si to nemôže podľa mňa uplatniť, ten Beckhamov zákon. Ty vole, kámo, víš, co je hustý? Jen tak z prdele som sa podíval, ne? Mm. Víš, jak dlho byl Ronaldo v Real Madrid? No. Typni. 9, ne? Od 2009. Kámo, 9 let? Takže ty vole, on jeden z velkých důvodů, proč Ronaldo odešel z Realu, mohla být ta daň? Že on by další rok měl tu daň? No, akože mal by ju veľkú, no. No jemu by se prostě o 25% snížil plat? Kdyby v Realu, to ty vole, vidíš, kamo, to fakt díky těm podcastům zjišťujem úplně tolik věcí. To by mě vůbec nenapadlo, tak když Ronaldo přestupoval, ale ani píču. A teďka jenom tak z prdele jsem se podíval, jak dlouho tam byl CCA Ronaldo a koukám, že on přišel prostě v roce 2009 z United a odešel 2018, to je prostě 9 let, to znamená, měl poslední rok, kdy měl tu menší daň. A pravděpodobně ví, že Real už by mu potom nedal o tolik jako větší plat, aby dorovnali tu daň. Proto asi odešel, kurva, fuck it, tak to je crazy. Je to tak? Hustý, ty vole, masakr. No, takže taková jako malá informace, jak jsme se tady dostali celou španělskou ligu až od Messiho. Až k tomu, proč odešel Ronaldo z Realu před 3 rokama. Takže tak. Můžu další? Počkej, len ještě si něco pozerám. Že kedy tento článok, ktorý, lebo to je normálne ako, že keď ideš do Španielska, tak práve ten Beckhamov zákon sa tu rieši a že kedy si to vlastne môžeš na 24% akože flat, to je na byt, ako keď na bývanie, sú tam vlastne iba španielské tržby, ktoré zarába sa tam platia. Ok, tu je nejaký návod, ako si to vieš, ako keby uplatní ten Beckhamov zákon. No, dobre, poďme ďalej. Každopádne, Griezmann ho asi neplatí, on je v Španielsku od roku 2005, takže na neho sa to určite nevzťahuje. Ok. Jiménez sa rýchle uzdravuje. Znovu by měl hrát už v březnu. Wolf se v letošní sezóně moc nedaří a jeho fanouškům nyní zlepšil náladu svým prohlášením, aspoň manažer Nuno. Hodně rychle se blíží chvíle, kdy se do sestavy anglického celku vrátí Raúl Jiménez. V případě mexického útočníka je velice reálný březnový návrat. Upřímně jsme pozitivní a věříme, že se tak stane. Je to velmi dobrá zpráva. Jeho stav se zlepšuje každým dnem, prohlásil manažer Nuno. Jiménez patří mezi hvězdy Wolves a spekuluje se o jeho odchodu za lepším. Čáru přes rozpočet mu ovšem udělal konec listopadu a zápas s Arsenálem. Hned v úvodu utkání se srazil hlavou s protihráčem Davidem Luizem a následovalo nejenom dlouhé ošetření, ale také operace. Jiménez utrpěl frakturu lebky a i hned bylo jasné, že ho čeká hodně dlouhá pauza. Vývoj nepřekvapil jenom mě, ale i celý lékařský tým. Vede si opravdu velmi dobře. Obrovskou vzpruhu pro všechny představuje už jenom to, když ho vidíme běhat, zvedat činky a absolvovat lehčí tréninkové dávky, pokračoval trenér Wolves Nuno. Wolf se bez Jiméneze trápí v ofenzivě a v rámci Premier League zatím střelil jenom 21 branek. Ke zlepšení situace má pomoci posila z Realu Sociedad William Jose, který přišel vlastně na hostování do konce sezóny. Takže tak, Jiménez, snad ho uvidíme zpátky na hřišti, top fotbalista, pro Wolves naprosto klíčový, takže jenom přejeme brzký uzdravení a ať brzo může hrát. Co se týká Wolves, tak nehrajú dobré, jakože brutálně brání a viděli jsme to proti Chelsea, první zápas pod Tuchelom, viděli jsme to, já jsem si ten zápas s Crystal Palace jakože nepozeral, oni ho prohrali 1-0, ale já jsem skrz toto riešim, že brat mi písal, nie, že tiket dával nejaké 3 zápasy, mu vravím, ty vole, nedávaj na to Wolves, že to je blbosť, že to není také jednoznačné ako kedysi,
že daj možno X-ku alebo daj na Crystal Palace, že určite porazia tých Wolves, lebo fakt Wolves sa brutálne trápi v defenzíve, proste ale aj v ofenzíve, fakt to Wolves nie je dobré. No a oni majú teraz nového športového riaditeľa, ale stále proste aj tak za nitky bude ťahať vlastne Mendes. A teraz neviem, či William Jose schválne, keď sa pozrieme, tak neviem, či aj William Jose nie je práve jeho borec, ktorý ho tam dotiahol. Hledám. Ale pre mňa to nejaké prepojenie určite bude. Ne, Unique Football je nejaká agentúra, ktorá ho vlastní. Mají i Rodriga. To je z těch velkých hráčů vlastně všechno, potom už tam jako nikdo jako tak jako úplně top jako není. Rodrigo a William Jose, no. Potom je tam spoustu jako Brazilců, takže to bude nějaká brazilská, nějaký brazilský agenti, no. Ale keď si pozriem popravde článok o právě o tom prestupe. Že vlastne asistoval pri tom prestupe práve Jorge Mendes. Ktorý akože nie je jeho agentom, ale vraj mu ho tam pomáhalo dostať. Pretože aj keď sa niekto nezastupuje, tak tí agenti pracujú aj takto ako keby externe, alebo ako. Čiže minimálne, teraz neviem, či ho dostal do San Sebastian, alebo práve do Wolves. Ale asi práve do Wolves. Áno, do Wolves ho dostal práve aj tiež Mendes, že zohrá tam určite nejakú úlohu práve on. Pretože to, že máte nejakú jednu spoločnosť, neznamená, že neviete ťahať nitky za iných agentov a podobne. Je to tak, je to tak. Čiže tak, no čo týka toho Joseho, tak akože celkom v pohode striker, akože pre mňa na Jiméneza nemá. Ja ho nejako nemám nasledovaného z toho Sociedadu. Neviem, uvidíme. Každopádne oni potrebovali nejakého útočníka ako Sol, pretože akože bol by to veľký prúser, keby nikoho nepriťali. Veď tam mali vlastne iba Fabia Silvu, no a... Vieme, to je ten borec s výkupkou 15, to stál 40. Je to tak. A Mendes si zarížoval. Čiže Wolves sa potrebujú akože schopiť. Ja si nemyslím, že keď skončia 14. 15. tak myslím si, že nedočkáme sa toho, že Nuno Espirito Santo pôjde preč alebo niečo také. Ne, že budú to brať, oni to budú brať ako nejaké prechodové obdobie, pretože fakt sa zbavili veľa hráčov. A podobne, čiže trošku teraz klesňujú, ale podľa mňa sa oni dostanú opäť hore. Povedzme si úprimne, Pedro Neto, Podence, to sú vynikajúci futbalisti, vráti sa Jiménez. A mladý, vráti sa Jiménez, majú tam stále ešte šikovných hráčov, čiže taká prestavba pre Wolves, ktorý už to nie je také Wolves, ako poznáme, ale fakt momentálne sú to brutálni betonári, doslova vážne to. Ja som si nikdy nevedel, že až tak môže tak Wolves brániť, ale oni to dokazujú, no, takže strátili takú. Už sa ich až tak nebojím, no. Majú kvalitný kádr, ale už sa ich tak nebojím, no. Povídej, hele, klidne, jestli môžeš, pretože mne vypadlo svetlo, tak ja ho musím zapojiť. Ok, čiže to je, čo sa týka toho Wolves. Ja si tam ešte pozriem, či oni náhodou... Tak sa mi marí, že ešte niekoho kupovali v zime, ale... Nie, už nekupovali nikoho. V zime prišiel vlastne iba ten William Jose, jeden čas sa špekulovalo o tom, že by vlastne mohol prísť do Wolves aj Origi, to nakoniec padlo, za mňa si radšej, že vzali toho Williana Joseho, ale asi všetko, čo som chcel povedať, no. Čaká ich prestavba, musia vlastne nejako vhodne dokúpiť, myslím si, že tam majú portugalských chlapcov teraz, v Sportingu je proste borec, ktorý válí akože neskutočné a ktorý má ešte lepšie staty ako Bruno. Teraz sa pozriem, že kto ho zastupuje. Volá sa myslím Gonçalves alebo Gonçalves. Áno, je to tak. Je to vlastne Pedro Gonçalves má nejakých, koľko rokov má? 21, 22 rokov má. Ok, bude mať 23 v lete. Už teraz má 12 gólov. Je to vlastne ofenzívny záložník, ktorý dáva fakt veľa gólov. A myslím si, že podobnou cestou opäť títo portugalskí futbalisti pôjdu. Schválne si pozrieme, či ho zastupuje Gestifute, alebo Gestifute, neviem, ako sa to vyslovuje, ale myslím si, že keď tam bude práve... Nie je to tam. Je tam nejaký Jorge Pires. Čiže možno trošku nádej pre aj iné týmy, ale kto vie, nemusí to nič znamenať. Pretože portugalská cesta proste bude stále
stále v tomto vo Wolves. Tu bol 12 gólov za 13 zápasov, akože celkom slušne, no. Dobre, to nejak, no. Pozerám si práve na tých portugalských futbalistov, lebo pre mňa tam to bude proste padať opäť. Tam myslím si, že to je tutovka. Jo. Čiže asi toľko a Wolves, no. Yes. Uvidíme. Od nich neočakávam veľké veci túto sezónu. Fakt 10. miesto maximálne. Ani nie možno. Yes. Hele, jinak během toho, co jsem hledal nějaké věci, tak jsem mám tady ještě dvě věci, které nejsou v tématech. Mm-hmm. A Kedira Doherty Ofiko. Mm-hmm. Vlastně jde tam teda zadarmo. A není tady úplně psaný nějaký detaily, tady ještě jako nejsou. A kdy podepsal smlouvu. A to už se písalo vlastně ráno, že má tam jíst. Jo, hele, jsou tady nějaký přímý řeči, tak můžu toho Kediru jenom, že Hertha pracovala na mém příchodu hodně tvrdě a namídla mi možnost vrátit se do Bundesligy. Za to jsem vděčný a nemohu se dočkat, až poprvé vyběhnu na trávníky v dresu tohoto klubu. Po fyzické stránce si cítím velmi dobře a díky zkušenostem, které jsem v uplynulých letech získal, bych klubu rád pomohl k dalším úspěchům, dodal Kedira. A je tady psaný, jako na jak dlouho přišel. Já jsem ani na Transfermarkt nenašel. Je tam, že se připojil vlastně dneska, 21, jakože rok, ale nie je tam právě napísané, nakolko podpísal kontrakt, že ještě se asi nevě, alebo... Každopádně pro Juventus top, že se ho zbavili aspoň na ten půl rok. To je hostování, ano? No ne, ale tak jako uměl smlouvu do konce sezóny, že jo? Aha, to je free transfer. No tak aspoň na ten půl rok, no. Dajme tomu. Jako je lepší než nic, než o tom zase platit, však ušetřili třeba 3 miliony, víš co? No jasné, určitě ano. Že on měl 6 ročně, že jo, takže pokud se nepletu, že myslím, že měl 6, že jo. Mm-hmm. No, takže ušetřili za půl roku 3 mega, to je dobrý. No a prostě Hertha má Němca, ale jako oni tam mají celkom zajímavých hráčů právě v té zálohu. Oni tam mají Genduziho, Tuzarta, Daridu. Ještě Kediru si tam vezmu. Se nevím, jako ty hráči hrají, já jsem Hertu nevěděl toho roku ani raz, takže já to nemám nějak zhodnotit, ale uvidíme, no, co tím sleduju. A ta druhá zpráva? Druhá? Tak pamatuješ si, když jsme byli v zápase Chelsea Slavia, to je ten slavný zápas, ke kterému se furt vracíme, že to byl jeden z nejlepších zápasů, který jsem kdy viděl. Jo. A pamatuješ si na ty kluky uprostřed obrany? Jo. No, tak jeli zpátky ve Slavii. Sice jenom půlroční hostování bez obce. Really? Ale je zpátky ve Slavii, no. Nevím proč, něco se asi tam dojebalo, ale furt je mu jenom 29. A je to teda jenom na hostování. Ale no, a on jako tam přestal hrát v těch Brugách. Mm. No, že byl jako náhradník prostě v letošní sezóně. Tam, že tam toho tolik neodehrál. No každopádně vrací se do Slavie, za mě brutální přestup, jako Deli úplný král. A doufám, že po sezóně se to přemění v plný přestup, že se vrátí úplně Ofiko zpátky do Slavie. Mm. Protože Deli famózní fotbalista, jako úplně fakt výborný hráč, jako když jeho jsem viděl hrát několikrát naživo a přehled, jaký má, tak to je neuvěřitelný, jako práce s míčem, fakt top hráč a doufám že v té Belgii nešel nějak dolů a že předvádí podobný výkony, no, nebo až se vrátí, tak bude předvádět podobný výkony, protože to může být pro Slávy obrovská, ale obrovská posila, ano, úplně brutální, jako. Pozerám, že ale ten jeho kolega Ngadeu, asi se to vyslovuje, tak on právě hraje, dá se povedať, že skoro stále. Mal tam pár zápasov, že not in the squad, čiže asi bol zranený. A ako reprezentuje, pozerám, normálne reprezentuje Kamerún aj všetko, čiže Ngadeu sa asi darí trošku viacej. Neviem, ako sa darí Chentu, že ako je na tom Chent, či sú nejako vysoko v tabulke, alebo nie sú, to už nejako neviem, pozrieme sa na to, ale minimálne jemu sa darí, no. Chent je tretí a Brugy sú prvé. No a potom a další, co jsem tady ještě, tyvo, což je jako docela crazy. Ještě ze Slávě, tak útočník Petar Musa odchází na hostování do Unionu Berlín, do Bundesligy, jo. Mm-hmm. Ale co je na tom podstatný, tak ten borec tam jde bez obce. A on ve Slávě nehrál. To je to podstatné. Nebo že jako je se rozhrát do Berlínu, hej? No právě to je to nejvíc crazy, že on se jako jde rozehrát jako do Bundesligy, jo? Nebo jestli tomu jako správně rozumím.
To mi přijde jako hodně crazy. On jako hrál na začátku sezóny a teďka ztratil místo jako v základu. Poslední zápas už toho tolik neodehrál. Ale minulý rok byl nejlepší střelec ligy společně s Kozákem. Oba po 14 gólech měli. Ale že to okay. je bez obce, víš? A je mu 22 teprve týpkovi. Co je rozhrad, iba? Co je fakt rozehrát do Uniona Berlín? Prostě ty Slavě jako jiný flex rozehrává hráče v Bundeslize. Je to tak? Kokos, jako by dřív tam chodili nejlepší hráči ligy. Teďka do Bundesligy chodíme hráče rozehrát, no. Prostě Česká liga jede bomby. No je to tak? Slovenska ještě ne, ale... Raz tak... možno. Kde ale jsou tady, jsou tady i přímý řeči, já to přečtu, já jsem zvědavý, že tam je. Musa Travalše, pro mě to super výzva, chci si zkusit zahrát Bundesligu. Před Eurem je důležité, abych měl herní praxi. To tam fakt jde rozehrát, ty vole. No tak já... Krávo, oka. Kto, koho tam má Union Berlin, toho hráče asi nebudem. Nevím kam, ale počkej, no já se jdu podívat, ty hráče asi znát jako nebudem, ale další, co tu píše, rok ve Slávii pro mě byl nejlepší rok v kariéře, kluci jsou fakt skvělí, i když jsem nehrál, tak jsem se cítil fantasticky, protože je tu výborná parta, kterou jsem v kariéře ještě nezažil. Jsou tady kvalitní hráči, i ti, co nehrají v základní sestavě, mají velký potenciál. Honza Kuchta hraje teď skvěle, dává góly, má formu a přeju mu to, ať mu to vydrží co nejdéle. Jsme kamarádi. Přidal ten Musa. A potom tady pan Trpišovský vlastně... Vlastně tady k tomu ještě dává on něco. Petar má velké schopnosti, umí se dostávat do šancí a má velkou budoucnost. Honza Kuchta to teď tady chytil za pačesy a vypadá velice dobře. Máme v týmu i další možnosti. Všichni ale víme, co v sobě Petar má. Původně se mělo jednat o hostování s obcí, to jsme ale automaticky zamítli. Přejeme Petarovi, aby mu to tam padalo, má pozici v národním týmu do 21 let a může mu to pomoct na euru. Je teď na něm, aby se prosadil. Aby si vás ale vzali do Bundesligy, musíte něco umět a musí o vás být přesvědčení. Petar urazil velký kus cesty, když ho chtějí do tak náročné soutěže, jako je Bundesliga. Dodal vlastně pan Trpišovský. What the fuck, tak tohle je crazy shit. Normálně borec se jde rozehrát do Bundesligy, kámo. Ale oni vzali dalších, pozerám, že vzali v zime dalších dvou útočníků. Okrem něho. Hmm. Čiže kto vie, ako s ním rátajú, ale ako keď ho vzali, tak asi nejako s ním rátajú. Ale toto pozerám, že oni tam vzali ešte práve, tak nevzali, alebo vzali? No kámo, ale víš, nevzali. Co je ešte iný flex? No? Oni sú 8. ten Berlín. Oni sú reálne 8. A víš, kolik strácej, kámo, víš, kolik strácej na Ligu mistru? No. 4 body. Ráni 4 body ztrácejí na post v lize mistrů. A 3 body na Dortmund. 4 body na ligu mistrů, kámo. A on tam jde borec hostovat bez obce. Mm. Je to pravda. Pozerám právě, že koho mají v útoku, tak jeden útočník je právě Taivo Avoni. To je vlastně borec z Liverpoolu. Ten má 17 zápasov, 5 gólov. Potom mají na hosťovačke ještě borca z Leverkusenu, Bohjan Pála, ten vlastne nehraje ani nedáva góly, no respektíve 7 zápasov 2 góly, ale iba 14% akože minút odohral. A potom práve, že už nemajú útočníka, pretože toho ďalšieho majú zraneného. Čiže... A co Max Kruse? Tak ten hraje asi za ním. Pretože on má 10 zápasov 6 gólov Max Kruse, víš co tady vidím. A on hraje na dvoch útočníkov, ale pozerám tu. Posledný zápas, no, tak on asi bude... Posledný zápas proti Gladbachu hrali na dvoch strikerov. Jo, já jenom koukám, že ten Max Kruse má jako v lize 10-6, no, že on asi nějak moc toho neodehrál, ale je nejlepší střelec. Pozerám ještě právě ten Union Berlin, otvorím si ho právě na WooScored a že ako hrají. Mají tu 4-2-3-1, jakože 5 zápasů, ale často mají právě formácie na dvou útočníků. 3-1, 4-2, 3-5-2 tu mají, čiže asi to nějako mení, no. Okay. Uvidíme, no. Asi si zahrá podľa mňa. No asi jo. Asi si zahrá. Tři kráv. Ale jak týmu dôjdu, vieš, že proste asi ho musia skautovať, už skôr ho museli asi skautovať, a že Vigre teraz nehrá, tak ho asi ho vzali. No podľa mňa tak on bol minulý rok nejlepší strelec ligy, že jo? A proste, víš co, je tam... A on bol najlepší strelec ligy?
No jasný, já jsem to říkal, no, že on byl dělený s tím, s Kozákem. Aha, aha. Měli oba dva po 14 gólech. Mhm. Takže jako tak, no, ale stejně, tyjo, že... Víš, s obcí bych se tom nad tím vůbec nepozastavil, ale vůbec, jako. Hostování s obcí bych si řekl, jest jako dobrý krok pro Berlín, jo, ale toto jako je velký flex od Slávie, no. To hej. Ale jako, že keď tam není obcí, neznamená to, že vlastně nemusí prestúpiť. No toto jako ne, no, ale prostě, když se mu bude dařit, tak se za ní můžou říct raketu, ale... Jako, no, jenom mě to šokuje, že do toho jako jde Berlín s tím, že prostě nevadí, že tam není obce. Mm-hmm. Berlín nesledujeme, či jaké tam mají problémy, respektive možno mu tak verí. Tam že moc prostě... problémů asi nemají, když se už ztrácí 4 body na Ligu mistrů. No právě, možno právě řeči nechcou zabojovat, že fakt toho borca sledovali skôr a že chcou zabojovat aspoň o tu Evropskou ligu. Ako oni reálně na 5. místo nestracají ani 3 body na 5. Leverkusen, víš. No a 4 na 4. Frankfurt. No. Čiže možno chcú zabojovať fakt o tú Európsku ligu. A potom im to bude jedno, že či odíde, alebo neodíde. Fakt možno nejaký širší káder, väčšie možnosti. Yes, to je možný. No. Ale masakra, ako mi sa to líbí. Ako ja mám z toho radosť, čo to je super. No jasné. Ale je to crazy, no. Je to crazy. OK. Zúriví fanúšikovia zautočili na hráčov, jedného postrelili. Stovky nahnevaných fanúšikov Olympiku Marseille protestovali v sobotu pred tréningovým centrom francúzskeho futbalového klubu. Dopustili sa výtržnosti a večerný zápas Marseille z René Wegener League One z tohto dôvodu odložilo. Fanúšikovia, ktorých nahnevali zlé výsledky z posledného obdobia, hádzali dymovnice a petardy a na chvíľu vnikli do zariadenia. 300 výtržníkov zautočilo na políciu, ktorá chránila sídlo klubu. Jej príslušníci zatkli 25 osôb. Olympique sa aktuálne nachádza na 9. mieste tabuľky, no a tréner André Villas-Boas piatok povedal, že po skončení sezóny odíde. Som zodpovedný za výsledky a tie sú aktuálne zlé. Podľa medializovaných informácií bol pri výtržnostiach zasiahnutý projektilom do chrbta obranca Alvaro González, no a vedenie súťaže tak zrušilo večerný duel. O vážnosti udalosti sme sa dozvedeli okolo 5. popoludní a tiež to, že zápas nebude možné odohrať, povedal vlastne prezident klubu Halvek. Ale ako... Nemám tu citát, že by vlastne Villas-Boas povedal, že odíde. Jo, máme. Akože povedal, že po skončení sezóny odíde a povedal, že som zodpovedný za výsledky a tie sú aktuálne. Jo, takhle. Jo, chápu, jo, nemám. A nepostrel som na internete, že by to vlastne bolo akože ofiko real, že odíde, ale tak možno mi to len nejako ušlo. Pretože neprišlo mi, že by odvádzal nejakú zlú robotu, Villas-Boas to má. Jo, som na se mnou. Je tam, ale jemu asi aj končí kontrakt. Jemu asi aj končí kontrakt. On ho mal asi bude na 2 roky a asi mu končí teda, no. Čiže asi toľko, asi... Jo, a už tam bolo. Už to je to napísané vlastne na Transfermarkete, že Villas-Boas potvrdil, že odchádza z Olympiku Marseille a že jeho nástupcom bude zrejme Favre. OK. Po sezóne. Po sezóne. Ale končí mu kontrakt vlastne. Jasný. Ale každopádne takýhle chování fanúškům bych nikdy neschvaloval. Proste to sú úplne retardí, víš co, akoby... Jedna věc je fandit tomu klubu, druhá věc ty vole útočit nějakým způsobem střílet do vlastních hráčů jako úplně mimo. A co tím dosáhneš? No nic, vůbec nic, že jo. Maximálně to, že jsi ještě větší retard, než jsi byl předtím. Jinak Villas-Boas byl minulého roku druhý z Marseille. Čiže vlastně jejich nejlepší umístění za posledních 9 rokov. Čiže možná také to zajímavé manažerské jméno, které bude dostupné pre nejaký tým v Anglicku, možno v Taliansku. Uvidíme, aké zmeny nastanú, ale myslím si, že v Marseille za ten jeden rok odvedol dobrú robotu a to, že sa teraz nedarí, je už iná vec, ale myslím si, že Villas-Boas si potom zničenom renome v Chelsea a potom, že vlastne bol v Číne, tak si asi nájde robotu skoro podľa mňa. Úplne v pohode, no, taky souhlasím s tým. Ale určitě jsem proti jako takovýhlemu chování fanoušků. No, to je jako úplně mimo. Úplně mimo. Třeba se na tím pozněz někdy, na tím fotbalem. No, jasně. Jo. Je tak. No, jenom jsem chtěl, aby to tady zaznělo, jakože víš, že to není v pohodě. Udine aktivovalo opci a natrvalo získalo Delafoua.
Nikdyjší velký talent se do prvního týmu Barsi neprosadil, načež hostoval v Evertonu a Sevě, aby se posléze vrátil k Toffees, tentokrát už však na přestup. Po vydařené sezóně 2015-16 Delefou zamířil na hostování do AC Milan, posléze se vrátil do mateřské Barcelony, opět se výrazně neprosadil a odešel na půjčku do Watfordu. Právě ve Watfordu prožil vydařené období, ani jeho výkony však v uplynulém ročníku nezabránili v sestupu do Championship. Delefou následně odešel na hostování z obcí do Udine, ve kterém... které nyní s předstihem aktivovalo obci a podle nepotvrzených zpráv do Watfordu pošle 17 milionů euro. Jak je na tom vůbec letos Delefou? Chceš vám takovou věc zaujímavost? No. Víš, to je majitelom Udine? Asi nevíš. Nevím, ale je to stejný majitel jako Watfordu, ne? Protože oni tam nějak posílali hráče na hostování. Jo, takže majitelom Udine je Gianpaolo Pozzo a vlastně jeho syn Gino je vlastně majitelom Watfordu. Čiže to je jen taká transakcia, že ostane to v rodine. Vieš, akože aj tak tomu šéfuje podľa mňa celá rodina, vieš. Čiže, no jasný, jasný. Čiže ono je to také, že som sa na tom pousmial, že takýto obchod, a že vôbec ma to neprekvapuje, že to vlastne akože padlo úplne, že akože na trvalý prestup, a to sa tam dalo čakať. No jasný, no. Ale ako Delefou, akože v lize 11 zápasů 0 gólu, 2 asistence. Jako úplně tam nezáří. Celkově teda v poháru dal aspoň jednoho góla, no, že má 13, 1, 2. Myslíš, že nemůže jít iba o nějakou takovou, že finančnou tuto? Víš, že prostě, nevím, jako je na tom aktuálně Watford s peniazmi, alebo podobně, ale víš, že prostě takáto... Ale jo, ale on tam ani nehraje, reálně. On má v lize odehraní 400 minut. No a potom, že proč ho koupili vlastně, víš, toto, o to jde. No právě, to podle mě budou jenom nějaký finanční jako čachry, víš, jakože. Že oni ho koupili a možno či ho ani nepredají v letě. Protože proč no, by si to... hráča, který nehraje. Keď tam není no, nějaká opcia alebo něco. Jo, jo. Čo asi nebola. Ne, to ne. To podle mě může být nějaký taký, jakože nějaký manévr alebo něco, kto ví, jako se na to fakt finančně. Jo. Čo by to, proč by ho kupoval? No takhle, oni tam měli obci. Ta je UD neaktivovala obci, takže on tam jako měl obci. No ale proč aktivuješ obci, keď ten hráč nehraje? No jasný, to určitě bude něco ve stylu, že prostě finanční věci. A nemal nějaké zranění, alebo koronu, alebo něco? No měl tady jakoby 3 zápasy, byl mimo kvůli kotníku, ale jakože nic velkého. On prostě od začátku nastupuje primárně z lavičky. Má tam 1, 2, 3, 5 zápasů odehrál od začátku, ale stejně nejvíc odehrál 70 minut. Většinou střídal okolo 50. 60. minuty, když šel od začátku a má tam často, že nastoupil tady na 12 minut, na 20, na 8, na 18, víš, že prostě... jako ani nic extra. Má tam prostě celkově 2 asistence. Jednu proti Turínu, který jsou druhý od konce, a potom proti Spezi a Calcio, který jsou 5. od konce, no. Takže jako nic extra, jinak proti nikomu vlastně nepřevedl jako nic, no. Neprekvapilo by mě to, kdyby to bylo iba tak urobené, no. Jo, jo, jo. Taky takový zabitý talent, no. Podobně zabitý talent byl i Jesse Lingard vlastně v Manchester United. No a konečně ho někdo vyslobodil a je to West Ham. Koho to prekvapuje? Čiže kladivári majú za hostovanie odchovanca United zaplatiť 1,5 milióna libier, pričom West Ham bude pokrývať celú výšku jeho mzdy vo výške 80 tisíc libier. Klauzula o trvalom prestupe tam vlastne nie je spomínaná. Ja som vlastne tak sa dočítal, že tam ani nie je údajne vôbec. Čiže on nie, že nie je ani akože známa, ale že vraj tam nie je. To vie, uvidíme. No a okrem West Hamu sa o Lingarda zaujímali kluby ako Newcastle United a tiež West Bromwich Albion. Ale Lingard uprednostnil vlastne West Ham. No a 28-ročný ofenzívny záložník pôsobí v United od roku 2000. No a v prvom týme zasiahol do 133 zápasov, ktorý zaznamenal 18 gólov. V ďalších plánoch Ole Gunnara Solskjaera však strátil svoje miesto. Uvidíme, čo ty moje sleduje. Ja neviem, čo tým sleduje, ale myslím si, že to bude alternatíva za Benrahmu. Asi. Nič, no nejak inak si ho tam neviem predstaviť. West Ham hraje teraz na 4 obrancov, vráti sa Masuaku, aj tak prepnú na to ich 3-5-2, ak sa ne, a 3-5-2 väčšinou hrali,
a v útoku bude Antonio Benrahma podľa mňa a Lingard bude rotovať za Benrahmu, myslím si. Jo, rozšíření kádru podle mě, tam jako je to asi jasné. Tam já v tom... West Ham má podle mě náběh na evropský poháry, takže chtěli rozšířit kádr. A odišel Haaland. Já mám Lingarda jako rád, takže já doufám, že se mu tam bude dařit, já mu přeju a uvidíme, no, ale určitě mu budu fandit. Podle mě, jakože já osobně jsem skeptický, podle mě se mu darit nebude. Benrahma je vynikající futbalista, ten má podle mě místo jasné v týme, rovnako Antonio je za mě neposadný. Titelný hráč, úplne, že tam je to miesto jasné. Teoreticky ešte zľava miesto Fornalsa. Teoreticky, ale ťažko. Fakt ťažko pre Lingarda. Ja si neočakávam, že by odohral nejakú značnú časť minút. Že je to také, že West Ham potrebuje hráča, pretože odišiel Haller, vezmeme Lingsyho, ale pre mňa ani reálne nedostane nejaký veľký priestor. Ja si fakt nemyslím, že teraz dostane nejakú minutáž, že plné zápasy a podobne. Uvidíme. No jako já si taky myslím, že úplně ne, ale hodně bych mu to přál. Keď jsem čítal právě o tom West Bromwich, čo teraz úplně zmena témy, tak ještě před tímto streamom jsem vlastně čítal, že Maitland-Niles má jít na hosťovanie. Právě do West Bromwichu Albion. A už si potom na to urobte názor sami, že taký hráč, ako sa v tomto West Bromwichi posunie ďalej. To je to, o čem jsme se bavili. Klubová filozofie. No, úplně to nebude Southampton styl. Jo, a furt nemám ten Southampton, kámo, zase jsi mi to připomněl. Pošli mi to pak prosím ještě jednou, já vím, že jsi mi to posílal, já jsem to někde ztratil v tom chatu, že tam mám milion jiných zpráv. Ok, čiže toto mi však napadlo vlastně o tom West Bromwich, že tam jde Maitland-Niles, sám jsem vědavý, kde tam bude hrať, ale uvidíme. Čiže toľko Jesse, ako vravím, ja Jesse mu neverím, za mňa je to hráč, ktorý bude vo veku 31 rokov hrať Championship, alebo bude sedieť na lavičke, úplne že lavička nejakého týmu v Premier League. Ale to je len môj názor, no. Za mňa to je úplne taký ten futbalista, ktorý je dlho nejako ostáva v tých veľkých týmoch a následne zistí, že na to nemá, preto prestúpi niekde inde do stále veľkého týmu, ktorý ho kúpi iba preto, že je z veľkého týmu a do 2 rokov sa nepresadí ani tam. Něco jako Cleverley, no. No, ten ještě aspoň potom hrával v Watforde pravidelně. Ale Watford hraje teda za Kuligu. Ale aspoň ještě hrával tu Premier League jakože pravidelně, že nebyl už ani vyslovně lavičkárom v tom Watforde, že by nehral, on ještě aspoň hrával. Ale jakože Cleverley je ten případ. Darren Gibson a další hráči různí, kteří opustí tyto velké týmy, jdou do poměrně velkých týmů, ale ani tam zjistí, že na to vůbec nemají. Fakt. Čiže za mě to bude podobně i s Lingardom. Fakt skončí někde, já nevím, v Brentfordu. Vlastně podobně to bylo i s Runym, že jo? Když si tak vemeš. No. Prostě Runy taky byl předržovaný v United extrémně jako dlouho, on už byl prostě špatný. Je to a hrál jenom kvůli tomu, že je Runy. Pak šel do Evertonu a po půl roce se zjistil, že nemá vůbec ani na ten Everton. Tak pak radši odešel do Ameriky a tím to jako zachránil, protože tam ještě vypadal jako kvalitně, no. Je to tak. Teraz robí manažera vlastně v Derby County. Jinak už opět prepojené linky. Derby vzalo na hosťovanie Mengiho, ak vieš, ktorý je to borec, taký mladý talentovaný stoper, 18-ročný, tak už ho vlastne Rooney zobral na hosťovanie do Derby County. Čiže už kontakty fungujú. No a presne, Rooney je pre mňa tiež ten prípad, aký samozrejme Rooney dosiahol ďaleko väčšie veci ako Lingardovia, Darren Gibsonovia, Cleverleyovia a tak, ale ten point je tam dobre pre mňa vypichnutý, že Rooney na to posledné 3 roky United určite nemal. Možno aj 5. Možno aj viac. Poviem 3. Budem takýto. A potom tam bol vlastne odišiel do Evertonu a tam sa zistilo, že už to nie je proste ten Rooney, čo to bol. A vlastne jediný, kto to pochopil, bol Mourinho, ktorý ho vlastne odstavil, ale aj ten mu ešte dával v prvých 10 zápasoch šance nezmyselne. Aj keď už možno vedel, že na to Rooney nemá. Čiže asi toľko. Ja schválne neviem, ako to vidíte vy. Za mňa osobne Lingard fakt do 2 rokov, do 3 možno fakt championship level. No já doufám, že ne, já ho mám prostě fakt rád, Lingard, tyhle fakt jako hodně mám Lingarda rád, ale pokud jako takhle, pokud bych byl manažer, tak ho nevezmu, jo, takhle to řeknu, prostě do svého týmu bych ho jako nechtěl, Jesseho, protože ten plat je hrozně velký, pokud se uměrá jako plat nebo cena výkon, tak ten plat je hrozně jako vysoký, no, takže proto bych ho jako do svého týmu nebral, ale hrozně mu přeju, protože je to fakt týpek, který mám hodně rád, tak snad se prosadí a byl bych mega rád, kdyby se v tom West Hamu chytil a po sezóně tam třeba zůstal.
A hrál tam pravidelně. To jako fakt bych měl z toho jako radost. Pravidelně, kámo, to nebude. Uvidíme, uvidíme, no, jakoby. Já tomu taky úplně nevěřím, ale fakt mu hodně přeju. Jesse je prostě král. Dajme tomu. Šaravi se vrací do Itálie. Podepsal smlouvu s AS Řím. Italský reprezentant se po roce a půl vrací jakožto volný hráč ze Šangaje. Na Apeninském poloostrově, kromě domovského Janova, vystřídal AC Milan a AS Řím, kde mezi lety 2016 a 2019 odehrál 139 soutěžních zápasů s bilancí 40 gólů. Následně El Shaarawy kývil na nabídku Shanghai Shenhua, kde se mu však nedařilo podle představ, načež se po roce a půl s čínským klubem dohodl na předčasném ukončení smlouvy. Ofenzivní hráč se chtěl vrátit do známého prostředí, což se mu po problémech s koronavirem nakonec podařilo, když jakožto volný hráč podepsal smlouvu s AS Řím. AS Řím s potěšením oznamuje návrat El Shaarawyho, stojí v oficiálním prohlášením na webu italského klubu, jenž v probíhajícím ročníku pomýšlí na návrat do Ligy mistrů. Takže tak, otázka, jak na tom Shaarawy bude, on už před odchodem na tom nebyl nějak extra. Nevím, jakou má smlouvu, ale hráč zadarmo, rozšíření kádru, asi s tím jako nemám problém, pokud nemá nějaký nesmyslný plat zadarmo. Asi jako v pohodě, no. Asi výsledok toho, že prostě tí hráči z Číny odchádzajú, nie? Tam sme to o tom kecali asi pred dvomi týždňami, že vlastne tam opäť to nejako sprísnili, ak sa mi zdá aj tie platy, alebo kontrakty, alebo počet hráčov tam opäť sprísnili. Niečo tam sprísnili v tej Číne, už nepamätám si čo. Ale niečo tam sprísnili schválne, že aké mal staty v tej Číne. No špatný práve. Odhral tam 19 zápasov. No a kolik má gólu? Podle mě to měl právě špatný číslo. 4 plus 3. No, je to píči, že jo. V Číně prostě jako 4 plus 3 je šílený. No a stál 16 milionů ten čínský tým a byl tam vlastně rok a půl. Nevadí, no, snad se AS Řím popri Mchitarianovi opět nějako možno chytí, no. Na rozšíření kádru asi v pohodě. Snad mu nepřestřelili smlouvu nějak zbytečně a tak má kontrakt iba do roku 2023. No, to je jako hodně v pohodě. To je hodně v pohodě. To je rozumný. Prostě 2,5 roku je úplně v klidu vzhledem k jeho věku a tak dále. Takže pohoda. Pojď si Modriče. Real Madrid predložil zmluvu s Lukom Modričom. No a však prečo by nie? Informoval o tom novinár Fabrizio Romano na Twitteri. Podľa zdroja sa strany už vo všetkých bodoch dohodli. Očakáva sa, že novú dohodu podpíšu čoskoro. 35-ročnému hráčovi sa končí súčasná zmluva tento rok v lete a vlastne tu nejaké vyjadrenie. Existujú hráči ako Modrič, ktorí robia tento šport lepším. Je pre nás luxus, že máme takého hráča na súpiske. Dal nám veľa, stále nám dáva veľa a bude to robiť aj naďalej. Povedal vlastne povedal to riaditeľ Realu Madrid pre vonkajšie vzťahy. Meno sa nepíše. No a Modrič prestúpil do Realu Madrid z Tottenhamu v roku 2012. V tejto sezóne nastúpil na 18 zápasov, respektíve do 18 zápasov v rámci La Ligy a strelil 3 góly. No a potom vidíme Martina Odegaarda, ako odchádza na hosťovanie. Potom vidíme Marcosa Llorenteho, ako odchádza taktiež preč. Valverde tiež radšej už pre istotu ani nehraje. No ale 35-ročný alebo 36-ročný Modrič dostane novú zmluvu a bude základným pilierom popri Casemirovi a Krosovi. A ešte myslím si, že to bude ďalších 5 rokov, tak budú hrať. Už som z toho zúfalý. Ja už vážne, ja už som z toho frustrovaný. Ja už keď tento víkend, pravím si, ide Real Madrid 16-15, pozriem si Real. Otvorím zostavy, jeb záloha, Kroos, Casemiro, Modrič, rušiť. ani som to nepustil. Vážne, aha, ani som to nepustil. Ja už keď toto vidím, ja už som extrémne frustrovaný, ale že brutálne frustrovaný a poviem si, že čau. Tak to je dopadlo, Real prehral. A jako nejsou na tom vůbec dobře, jsou na tom už stejně jak Barca, dokud se mají horší skóre, že jo? No jasné, ale to vůbec není prekvapeně. Za mě Zidane ťahá Real Madrid do úplných sraček, ale do brutálnych sraček, ktorý sa dostaneš iba tak, že opäť nakúpiš hráčov, nakúpiš hráčov za veľké prachy. A z dlouhodobého hlediska to Zidane dělá extrémně na hovno. Ale že brutálně. Úplně dojebává celou přestavbu. On ani robí.
No, jakože ne, že jenom nerobí, ale on jí úplně dojevává, že on ty talentovaný hráče prostě tam nehrajou vůbec. Ale že vůbec. A to, jak měl Real dobře nakročeno, tak teďka jsou v úplných hovnech. Totálně. Jako za mě Barca někde aktuálně úplně jinde. Jo, souhlasím. Totálně. Jako nejsou, no. Ako možno nesú vyslovene, že on Kuman nezmenil všetko zrazu. Stále tam nájdeš nejakých hráčov, ktorí tam už by možno byť nemali a podobne, ale zas nemôžeš tú obmenu, že teraz ti budú hrať 18-roční hráči. Proste Barca musí sa kvalifikovať do Ligy majstrov a podobné veci. Nejaké štandardy sa musia splniť. Hej. Čiže... Jo. Ale proste hrajú tam mladší hráči. Hrajú tam Dest, stopéry sa pomenili, dostal šancu Araujo, ja neviem, máme tam Pedriho, máme tam Fatiho. Jo, souhlasím s tím, De Jong. Souhlasím s tím, určitě jo. A nie, že by Real... Jako v tomhle Real ty hráče má, mají tam Odegaarda, mají tam... vypadlo jméno. Koho? Valverdeho. Ok, to jsou dva, ja. A, no, tyhle dva tam mají. A to jsou prostě hráči, kteří by za mě měli hrát jednoznačně pravidelně a už jsme se o tom tady bavili několikrát, takže je to asi zbytečný znova, jakože to tady nadnášet. Mm. Ale je to tak a Zidane za mě jakože vysoký nebo velký adept na vyhazov. Velice brzo. Za mě je překvapení, že už ho nevyhodili. Jo, za mě by byl jako šok, kdyby dokončil sezónu. No, obrovský. Ja očakávam, že ale po Lige majstrov. Že ak nebude úspech v Lige majstrov, tak to takže bude. Keď bude druhý v Lige, tak pre mňa to ešte on taký prúser nebude. Ale keď vypadne v Lige majstrov v 8 finále, tak pôjde. No jasný, no. To je pre mňa jediná vec. Prdel by Bade by vyhral, ne? Kámo, to mi ani nevral. A všetci, Zidane, vy ste sa mu smiali, Zidane, pozrite, opäť vyhral Ligu majstrov a ty len OK. Ja si kroska Samiro Modrič s tým pohárem tam vyfotí sa. A označí tam veľká na Instagramu. Noční múra. Nie, akože Real Madrid nastúpi do zápasu s vekovým priemerom 31 rokov, tak je to na zváženie. Podľa mňa, je to iba môj názor. To tak jako jednoznačně, to je jako je názor každý, kdo přemýšlí. Sorry, ale tady jako není prostor moc pro diskuzi. Občas ten prostor je tady v tomhle není. Já si to těž myslím, ale určitě se někdo najde, co bude stát za Zidanom v tomto smere. A kdyby vyhrál Ligu majstrů, tak duplom. No jasně. Tak kdyby vyhrál Ligu mistrů, tak řeknu, hele, OK. Ne, že to vemu zpátky z dlouhodobého hlediska, ale z krátkodobého hlediska řeknu, je to frajer prostě. Ale to se podle mě nestane. Ani podle mě, ale jaký se to stalo, no. Tak... No jasně, jo. Jakože potenciálně všechno je možný. Jo. Stejně jako Willian může do 3 let vyhrát Ligu mistrů, když jsme se mu smáli. Je to tak? Souček změnil výkony celého týmu, chvál její trenér David Moyes. Pořád říkám, že Tomáš má skvělou gólovou bilanci. Navíc je to skvělý kluk a také výborný fotbalista. Když si vzpomenete na dobu rok zpátky, kdy jsme ho kupovali, tak ten rozdíl, který v týmu udělal, je fantastický. Přijít a rozjet se v Premier League je velmi těžké v jakékoliv době. On to dokázal a nejen to, přinesl velký rozdíl. Svou poctivostí změnil výkony celého týmu. Jo, 33 zápasů v Premier League, 10 gólů, to je za mě jako brutální, to je úplný extrém na to, že hraje defenzivního záložníka, naprostá šílenost jako. Nemůžu ho srovnávat se Stevenem Gerrardem, ale hráči, kteří se dostanou z téhle pozice do vápna a střílí góly, to je skvělá věc. On je svým způsobem trochu staromódní, ale jeho přístup a odhodlání jsou na špičkové úrovni. Je radost s ním pracovat, doplnil Moyes. A já s tím naprosto souhlasím. Tomáš jako hraje výborně. Mně přijde, že jemu je úplně jedno, jestli hrál Českou ligu, Ligu mistrů nebo Premier League. On hraje furt stejně a furt stejně výborně. Mm. Jakože my jsme ho oba dva mohli vidět za Slávy několikrát v evropských pohárech a on tam hrál prostě skvěle a teďka na to jenom navazuje. Jako já bych se vůbec nedivil, kdyby v letě odešel, vejš. Vůbec bych se, ale vůbec bych se tomu nedivil. Kdyby po sezóně skončil ve West Hamu a šel, víš. Ať už to bude Tottenham nebo nějaký jiný tým. Otázka je, kde skončí West Ham. Keď skončí West Ham v Lige majstrov? Jako teda to zní vtipně, ale je to reálné. No, jak jsou na tom, no, ztrácí 4 body na Leicester, je tam ještě Tottenham, je tam Chelsea, to je za mě asi nereálný. No. Kámo, nemůže West Ham s Moyesem být v Lidovistru, kámo, ty vole. Prečo? To ne, ty.
Jakoby... Hele, jako možný je všechno, samozřejmě pokud skončí ve Zdem Lize mistrů, tak určitě zůstane, to tak jako asi nepůjde, že jo. Jako ale kámo, kdyby Pestem byl v Lize mistrů, what the fuck. S Mojsou. Kámo, Mojzí jiný král, ty vole. Je to tak? Jako prostě, a vím si, že United dostával takovou bídu od všech, včetně nás, a zaslouženě si dostával tu bídu, ale teďka zaslouženě dostává jako brutální respekt, protože letos, jakým způsobem to vypadá s West Hamem, tak to je, hele, to je pro mě naprostej šok, já jsem čekal, že oni budou bojovat o záchranu. Až tak ne. Ale jako reálně. Cože? Až tak. No tak je to moje, že jo. Prostě já jsem čekal, že prostě víš, že to bude defenzivní, prostě Sam Allardyce styl. Tak jako jenom, že on tak hraje, ale on to vychází. To je na tom to nejvíc šokující. Tak jinak vychází a prostě ten Souček mu tam dokonale pasuje. Ako, jo. Souček jo. Nemůže prestupit hocikde, prostě on nemůže jít zrobit Česku k Guardiolovi. Ale keď najdeš správný tým, správný systém, tak on bude hrát všade dobré. Jo, já s tím souhlasím, já s tím úplně souhlasím. Ve dvoučlenný záloze je úplný bůh. Je to tak? Kámo v Tottenhamu vedle Højbjerga, Mourinho by ho miloval, on by to byl naprosto klíčový hráč. Já jsem o tom před dvomi dňami vydal video, právě hovorím, že to Tottenhamu k Højbjergovi dokonalost, že to by byl úplně Mourinho kvoň. Prostě to by bylo, já nevím, Mourinho McTominay. Yes, prostě... Mourinho v Sisoko. Mourinho v Sisoko. Prostě úplně hráč, ktorého by tam Mourinho tlačil, aj keby hral Tomáš zle, tak by ho tam dal Mourinho, pretože obránil by štandardky, čo to tomu nejde, a dal by go zo štandardiek a potom by sa bránilo. Čiže úplne proste... Yes. Kamu, ja bych to prirovnal k tomu, že by to bolo takovej pro Mourinho, nieco ako pro Sarriho Jorginho, nebo pro Lamparda Mount. Úplne. Aby lidi naprosto presne chápali, co by to mohlo byť za hráče. Souček v Tottenhamu, jako no. Benzema Zidana. Yes, Benzema Zidana. A ještě máme někoho. Nebo Kroos Casemiro Modric Zidana. S Marcelom. A tak Marcel už teďka nehraje, no, ale tak. Jo, přesně jako, ten typ. Velice jako zajímavá varianta, no. Otázka, podle mě určitě by měl zůstat v Anglii, ale jakože hodně se mi jako to líbí, no, že by šel někam výš ještě. Mě už se jiný tým jakože velmi nepozdává, že potom kde jinde by mohl jíst. Kamo, v Liverpoolu úplně v pohodě se ho dovedu představit. Really? Yes, v Liverpoolu úplně v klidu, jakoby. Bylo by to sice trošku jiný post, protože by byl v té tříčlenní záloze, ale by tam podle mě jako sypal dost gólu, což jako Liverpool nedávají, žádný záložníci Liverpoolu nedávají góly. Jako myslíš, že ten Liverpool, já si ho tam nevím představit. Já jo. Jako, kdyby hrál Thiago šestku, on by hrál, ale jako jediný problém je, že on by hrál pozici Henda. To je jako asi ten jako největší problém. A prý děti, protože prý děti Henda Souček, neposadí. Prý děti Souček hráč jako taky, čo má taký drive ten presovací, takú tu, víš, on odbehá veľa, ale prý děti, že má taký ten úplný, taký ten liverpoolský drive, že prostě tam bude behať v tej ofenzívnej tretine, šupy bomby. To je otázka, ale tak ve Slávii jako vlastně to tak fungovalo, že Slávie hrála jako hodně podobně jako Liverpool, jako oni hráli taky tenhle šílený styl, kdy tam jako běhali jak magoři a napadali jako v high tempu. Takže pro mě jako by to nebyl úplný šok, no. No, já se ho v Liverpoolu dovedu představit, jako v klidu úplně. Já právě mi ten Tottenham a potom už moc nikde v těch velkých týmoch. Jako v Tottenham by byl jakože dokonalý meč. Úplně dokonalý vedle Højbjerga. Ale musí tam být Mourinho. Musí tam být Mourinho. Jo, souhlasím, no. Musí tam být Mourinho. Ale to bylo fakt jako dokonalý, úplně jako, že tam by byl, tam by totálně exceloval. Mě ještě potom napadl Bayern Mníchov, ale to by museli Gorecku posadit. Právě, no, tam je Gorecka, no. Ale tam taky, nebýt Gorecky, tak dokonalý hráč do Bayernu určitě. No. To jsou jako týmy, kde fakt to dává podle mě zmysel. Liverpool je za mě otázný. Keď se pozrieš na tých záložníkov. Ale dovedu si to tam predstaviť. Kámo, a i akože teďka samozrejme ako Fred hraje dobře, ale třeba v United si ho dovedu úplne predstaviť akoby taky. Úplne ako v pohode. Ty ne? Akože Souček Pogba? Tak ako Pogba už teďka v tý dvoučlení skoro ako nehraje, že jo? Takže ja to spíš beru, že hraje... Tak mi to sa teraz zranil, akože hrál tam vedľa toho jedného hráča, aj vedľa Matiča tam hral. No jasne, jo. No, ne, hrál vedľa Freda. Ale aj vedľa Matiča hrál už Pogba a tak. Neviem, Souček Pogba. Jako Souček Pogba asi to ne, Souček Pogba ne, protože to by muselo být Tomáš jako hodně defenzivní a zároveň nemal výlet. Právě, ale jako ve dvojici s Fredem třeba, nebo ve dvojici
jako, ale jo, proč ne s Fredem? Prostě Fred hraje reálně dobře teďka. Hraje fakt velice dobře poslední zápasy, takže proč ne? Ako výslovně, keď tam budeme hľadať pre neho priestor, tak nájdeme. Za mňa osobně Van de Beek, jemu prehľadaj priestor a nie ešte Součeka to mať. Za mňa fakt Bayern Tottenham dáva zmysel, Liverpool za mňa s otáznikom. Jo, ale beru to víc z toho pohledu, že Van de Beek prostě nehrál nikdy středního záložníka pod Soucherem. On hraje křídlo nebo desítku, ale ani jednou nenastoupil jako střední záložník pod Soucherem, tak proč by se to mělo měnit? No jasné. Souček, Fred, záloha. Pala by prdel aspoň, no. Jako ten Fred zní vtipně, no, ale prostě jako hraje dobře, ty vole, jako nemůžeme mu to vzít, prostě hraje skvěle a zaslouží si tu pochvalu. Jasné. Ale za mě fakt ten Bayern a ten Spurs dává zmysel. Do Arsenalu asi nemá zmysel v jeho případě chodit. No, určitě ne. Určitě nie a jiné týmy nevím, no. Chelsea nie, City určitě nie, tam to padá. No tak City out úplně, že s tím jejich herním stylem. Ale Liverpool, United, Tottenham si dovedu představit. Já upřímně ten Bayern si nedovedu představit, protože tam je prostě Gorecka a Gorecku neposadí. No toto je, že tam je ty Gorecka, udělat... ale místo Gorecku tam už potom je vlastně iba Tolisso, který odjde. Ale že by šel dělat náhradníka, proč by to dělal, no, víš? A mají tam aj nového Musialu, kterého tlačí už. No. No to ne. Bayern ne, bohužel je tam Gorecka. Ale ještě, co mi napadlo, tak pod Conteho do Interu Miláno? Yes, jednoznačně. Bych se okamžitě dovedl představit. On by ho miloval, Conte. Právě, víš, to by konečilo taky futbalovější Gagliardini. yes, kámo. On by tam měl jako naprosto jistý místo, jakože Souček v Interu. By hrál jako prostě non-stop základ. Barilla, Souček a za ním je Eriksen, Brozo. No, jeden z nich, no. To by šlo. No a keď sa pozrieme na zálohu Juventusu, tak to už je. No, proste do Juve ne. Do Juve ne. Skrz to, že tam proste, no ne. Proste tam už je moc takových ľudí. Ale prekvapilo by ťa to, keby ho vzali? Ne, vôbec ne, kámo. Ale do Juve proste ne. Nechceme ho tam. Ne, ja tam chci, prosím, vemte niekoho kreatívne, doufám, to slyší páne, kde tohle. Prosím, už ne, někoho dalšího typu. Jo, ale do Interu to je taky další nápad. Yes, úplně. top, úplně. Typologicky, úplně dokonale by to se dělo. No. Odporučujeme. Pojď ty, Škriňára. Milana Škriňára zaradili do elitnej jedenáctky série A, vlastně zaradil ho tam portál Opta, no a za polovicu talianskej najvyššej súťaže. Ideálnu zostavu vlastne zverejnili na Instagrame. Futbalistov hodnotili po 19 odohraných zápasoch. No a Škriňa nastúpil v 15, v ktorých dal vlastne 2 góly, 3 duely vynechal pre koronavírus. No a v jednom zápase bol práve iba na lavičke. No a čo sa týka tej zostavy, tak v bránke je Silvestri, správa Danilo, Škriňar, Devry, Teo Hernández, Kessi, Brozo, Rodrigo de Paul, Cristiano Ronaldo, Lukaku a Muriel. Čiže takto vyzerá tá zostava. Za mňa prekvapenie, že tam není Simon Kier, ktorý by si to zaslúžil. Určite áno, možno práve aj na úkor Škriňara. Jo, s tým souhlasím. Jako Milan je výborný fotbalista, ale Kier je za mňa letos asi možná nejlepší obránci italskej ligy, by si dalo asi říct. A aj ten Teo naľavo je za mňa úlet. Pretože nie, že by bol úplne zlý, ale určite keď mám takú formu ako minulého roku. Ako ja ho stále radím úplne, že vysoko. Za ten minulý rok a podobne. Ale že by tento rok bol najlepším ľavým bekom iba ak hodnotím túto sezónu. No ale zase koho bys tam dal, víš, že ako... Danila. No Danilo je vpravo už. No Danilo by som dal naľavo, napravo by som dal Cuadrada. Napríklad. No, já ne, no. Jakože, já jakože bych dal pryč Danila a dal bych místo něj Cuadrada. Takhle by, jako... Alebo dám Danila na levo a napravo dám Hakimiho. A keď Hakimi se zastrápil v úvodě, no. Ne, Hakimiho, ne, já bych tam dal toho Cuadrada, ale Danila bych necpal doleva. A já osobně bych tam taky nechal toho Tea. Vážně? Nevím. Ale zprava Cuadrado, no, jako. Nevím, či ty výkony Tea byly nejlepšího hravého beka.
Otázka, že kto? Neapol má katastrofálnych bekov, ACčko, vlastne tam má toho Tea. Není taková konkurence za mě tam, no, takže za mě Teo a nebyl nejlepší, ale za mě ano, jakože. Nebo takhle, jeho sezon, nebyla to nejlepší sezona z jeho pohledu, to ne, ale za mě i tak jako byl nejlepší v lize. Ta konkurence prostě fakt na tom levém beku je malá, nikdo nemá pořádnýho levýho beka v Itálii. Nenájdeme lepší, ale se to nechce veriť. Tak jako koho bys tam reálně našel, víš co? Aleksandr taky bojoval se zraněníma. Víš, no ani nehrál asi. Tam, něco málo odehrál, ale v Interu ti tam hraje Young s Darmianem. Víš, to je jako úplně, asi tam nebudeš spát nikoho z nich. Tak Darmian hraje dobře, pochvaľme ho. No dobře, ale furt ne tak, aby zhoral do ideální sestavy, jako zase odsaď potaž, ty vole. Ale pozor. Nevím, no asi... Mně se páči ten variant, že právě dať toho Daniela na ľavo a Kvadráda na pravo, to mi príde také, že férovejšie jako Teo. Já ne. Za mě Kvadrádu vpravo ano, ale vlevo Teo. A ako vravím, že za Milana asi Simon, no, Kier. Asi áno. Yes. A so zvyškom asi nemám nejaký vyslovene problém. Nikto mi tam nechýba. Keď tak pozriem na tie mená, Kessi hraje fantastický futbal. Rodrigo de Paul je brutálny futbalista. Ten už mal byť vlastne v lete v Lícii. Nestalo sa. Brozo. OK, Brozo s otáznikom. Za mňa Brozo hraje skvěle, ale kdo mi tam chybí, tak je Barella teda. No, určite áno. Určite. Jako Barella mi tam určite chybí. Otázka místo koho, no. Místo Broza za mňa, jednoznačne. No ale tak jako budeš hrávať na šesku, asi ne, že jo? Máš tam Kessiho. Kessi, Barella, Rodrigo de Paul. OK. Ako možno to nie je úplne, že ideálne, ale za mňa Barella musí tam byť. Barella vie aj osmičku, zahra klasickú, Kessi, pohoda. Jo. Určite Barella tam musí byť. Ale no, ako Barella jednoznačne. Je to opta, čiže tam to bude vychádzať pre mňa zo štatistík a z podobných vecí, čiže to nebude robiť ani ako takto. To fakt budú štatistiky proste. No jasný, tak oni to proste berú ako tři útočníky, oni to ani neberú ako křídla, se podíš, že vpravo je Muriel a vlevo Ronaldo, že jo? No práve. To proste by ako nikdy ako nefungovalo, ale určite Barella za mňa aký jednoznačne, áno. OK. José Mourinho, vyhazov Franka Lamparda ukazuje brutalitu fotbalu. José Mourinho vedl Chelsea v letech 2004 až 2007 a také v letech 2013 až 2015. V prvním období slavil dva mistrovské tituly, dva ligové poháry, FA Cup i Community Shield. V druhém získal trofej pro mistra Anglie, což znamená Premier League. I tak se ale ještě v tom roce musel se Stamford Bridge rozloučit. Teď končí v Chelsea jiná ikona. Frank Lampard se jako hráč vypracoval v legendu, nebojím se říct ani v tu úplně největší legendu v historii klubu. Když se krátce po skončení hráčské kariéry vydal na cestu trenéra, bylo jasné, že dříve nebo později svůj milovaný klub povede. Stalo se velmi rychle až nečekaně. První sezonu zvládl bravurně. V létě 2020 přišla velká jména drahé posily. Čekal se útok na titul, jenomže na konci roku přišly problémy. V novém roce se je stále nepodařilo vyřešit a vedení Chelsea rychle zareagovalo. Frank Lampard byl oficiálně odvolán z funkce. K celé situaci se vyjádřil José Mourinho. Ten říká, že to jasně ukazuje brutalitu moderního vedení fotbalu. Jsem vždy smutný, když nějaký můj kolega ztratí práci. Frank ale není jen kolega. Je to důležitý člověk v mé kariéře, takže mi je líto, že se to stalo. Ale zkrátka to ukazuje brutalitu fotbalu, zejména moderního fotbalu. Když se stanete fotbalovým manažerem, víte, že se vám to dříve nebo později stane. Má pravdu ten kluk, Mourek, no? Mně to tak ukazuje tu brutalitu fotbalu. My s tím, nebo já s tím určitě teda jako souhlasím. A brutalitu Abramoviča. Jo. Určitě. Ale i fotbal celkově, ale Abramoviče, no, je to tak. Mourinho to má už nějak těž nahnuté. Dneska mi právě posílal kamoš... Nahnuté? Už fanoušekové radím lámu palicu po tom poslednom výkone. OK. Bola taká akože anketa na Twitteri. Samozrejme, nejaká výpovedná hodnota asi nie, ale už proste prevládajú názory, že Mourinho out. To fakt? To, že výkon proti Brightonu to bolo... To je prúser. Ja som sledoval druhý polčas, ten už bol trošku akože vraj lepší, ale to bolo hrozné.
A prvý som... A jo, oni prohrali s Brightonem včera. A, what the a prvý fuck? Som, prvý som radšej, prvý som nevidel, a keď mi písali, že akože, ako to prebieha po nejakých 15 minútach, som to ani nezapínal radšej. Akože to bola úplná tragédia. Fakt. A to mi nenapísal jeden človek, to mi napísalo asi 15 ľudí, minimálne. Fakt, a to bola totálna bieda. Zranil sa Kane a je to v prdeli a bude to v prdeli. To proste bez Kane nejde. A tá obrana. To... Bude to mať ťažké. Murina. Och jo, přal sem Múrkovi tyhle titulos, ale to už nevypadá. Ne, no. Sakra. Za Ligu majstrov budú radi. Ale jak sa to mení, no to je krásne, ako sa to mení. To je crazy, jak sa to mení. Ešte v listopadu sme mluvili o titulu Tottenhamu, no. No. Ach jo. Mm-mm. No je určite nie, a bez Kane'a už duplo mne. Tam najdlho je Kane. Bolo povedať, že pár týždňov, to je to pre nejaký mesiac bude Cepe, určite. Čo? A v tomto nabitom programe, keď proste teraz sa hraje každé 3 dní, vlastne hraje sa aj zajtra už, tak je to za mňa nemožné, aby sa tam dostali. A zvlášť, keď tam je ešte West Ham s Moisim, kámo, to je bez šance. Ach jo, Mourinho nesmí skončiť, ja furt chci, nemôže Mourinho odejít. A vlastne teraz hrajú s Chelsea 4. Vlastne o 3 dní hrajú s Chelsea, čiže to je taký zápas, že bude to jízda. To je ono. Neviem, no ja to si nevidím dobre s tým Mourinhom, v tomto trhneme. No. Nevidím to s ním dobre, vážne. No. Ja bych rád řekl něco iného, ale moc nemôžu. Ako... Za mňa v zime ďalší rok už je určite out. Ale zase mal zápas menej ako ostatní, na to sme zabudli, že on vlastne keď vyhrá má 36. Práve. Ale ako na titul to nie je, no. No na titul ne, ale ja bych ho neodepisoval Múrka, ja mu furt věřím. Mourinho je král. Aj keď prehrá s Brightonom 1-0. Jo, akože tak Brighton hraje skvělej fotbal, jako Brighton sú králové, ale... To, že ti dají gole, je problém. To, že tě přehrajou, není problém. Ale to, že ti dají gole, je fakt problém. A to, že jim nedáš gole, je ještě větší problém. Ještě větší problém. Protože oni mají naprosto tragickou obranu. A naprosto tragický útok. Ale výborný střed hřiště. Brighton má reálně střed hřiště na Ligu mistrů. Ale útok a obranu tak jsou nejhorší v lize. Nevím, či střed podáme na Ligu mistrů. No, nemyslím, že individuálně, ale prostě dejme tomu jako, že kdyby se hrál od vápna k vápnu, tak jsou podle mě jako na Ligu mistrů. Od vápna k vápnu. Že se tak nedávají góly. No jasný, že jenom víš, jak to je. Jak je prechodová to fakt, fáze. Jako tak, no, v přechodové fázi, kámo, jsou určitě v top 4. Ako Brighton. To ano. Tam se zhodněme. A některé skupiny jinak dalšího záložníka. Vlastně dneska. Brighton? Mm-hmm. A velmi vysoko, tam... velmi vysoko hodnotěného. Koho? Je to vlastně borec, se volá Moises Caicedo. On je vlastně z Ekvádoru. A ja som sa len dopočul práve preto, že veľmi dlho a veľmi silno sa hovorilo o tom, že ho chce práve Solskjaer. Aha. No a to akože nevyšlo údajne, že tam nakoniec United nedali ponuku a vlastne dneska ho kúpil Brighton. Má 19 rokov a mal by byť defenzívny záložník, ak sa nemýlim. Ale že fakt mal by byť brutálne, akože dobré recenzie na neho idú. No. Nikdy som ho nevidel, uvidíme defenzívny záložník 19 rokov. Uvidíme. Zaujímavý nákup. Teším sa na to. Vlastne viacero tímov tak akože nakupovalo zaujímavo. Veď môžeme sa pobaviť vlastne o Liverpoole, ktorý kúpil vlastne na hosťovanie, zobral toho Kabaka. A ešte to ale není ofiko furt, ne? Už to je ofiko. Už nepadne. Akože kluby to nepotvrdili, to už nepadne. A ani aj ten Davies je pre mňa už potvrdený, dá sa povedať. Okay, akože stoper určite prišiel do Liverpoolu, my to nahrávame vlastne v deadline day, oficiálne to ešte nie je, ale za mňa stoper prišiel do Liverpoolu, uvidíme ako, ja som Kabaka nevidel tejto sezóne, pozeral som si nejaké staty, ale samozrejme pozerať staty Schalke, ktoré hraje ten najhorší futbal, tam z toho pre mňa veľa nevyčítaš. To je úplne k ničemu. Ja som si pozeral akože aké mal vyvádzanie lopty, prihrávky a podobne. Tak on proste, keď som si dal do porovnania Van Dijka z minulej sezóny, dal som si Diasha, dal som si Maguirea a ešte niekoho, tak on proste skoro ani jednom state nebol pred nimi. V takých tých statoch myslím vyvezenie lopty, prihrávky do poslednej tretiny ihriska, podľa mňa tam nikde nebol, ale musí to brať proste človek fakt vzhľadom na to, že Schalke
dostáva brutálne veľa gólov a sú proste najslabším tímom celej Bundesligy. Ja keď sa povie Kabak, tak ma napadne to, že ho minulé roku chcel kúpiť Bayern Mníchov. Toto ma napadne, ale pozeral som si fakt staty, ja som Schalke tejto sezóne videl asi raz, keď hrali proti, myslím, Dortmundu, asi. Ale proste, čo tam tí staty povedia? No nič, nepovedia tie staty. No nič, vôbec nič. To, neviem, no. Za mňa, ja verím Klopovi, že zobral hráča, ktorého chcel, pretože on stále vravel, že vezmu hráča, ktorý je iba akože pravý. Že nevezmu len, aby niekto bol, ale že fakt vezmu hráča, ktorému veria, ktorý splní to, čo chcú. Čiže verím tomu, že Kabak je ten hráč. Má ísť o hosťovanie s opciou. Som rád, že niekto príde, pretože Matip sa opäť zranil. A možno keby sa Matip nezranil, tak ho ani nevezmu. To je dosť podstatná vec podľa mňa. No a do Schalke má ísť práve Mustafi. Inak o Mustafim sa vravilo, že aj do Liverpoolu má ísť, ale tak... To si až prdel. No tak on to... Fakt? No jasné. Kámo, proč to nevyšlo? Lebo majú rozum. Proč? No práve asi nemají, když o tom uvažujú, ne? Tak to boli iba špekulácie. No jasný. To byla ta škoda, kámo, Mustafi v Liverpoolu, to by byla krásná téma. Mí dal samostatný podcast jeho přestupu. Tak tvoril by to tam, no. Je, spotřebuji někoho kreativního. Mně to Van Dijka. Pro mě by to mal náročně se vrátit po tom zranění Van Dijk. No, to jo, jako přes Mustafi, nevím, jestli by šel, no. Jako nejdřív Barcelona. A Liverpool. A otázka, či... Mustafi, je, jaký zájem. Otázka, či byl Mustafi horší jako Langlet. Kurva, chudák Langlet, ty vole. No, chudák, no. Ten dostává hriadnú bídu. Minulý ho niekto nazval najhorším stopérom Barcelony v histórii. Kriste. To není moc pozitívny. No, to není moc pozitívny. Keď si Barcelony najhorší stopér. Tak, tak. No, to je ono. No, dobrý, ale dneska máme všechno. No, klasicky naše rozkecána, ty vole, poslední dobu jsou nějaký extra dlouhý, ale prečo nie? Máme si o čem povídat a to je jenom dobře. Jak se říká, lepší delší než kratší. Je to tak? To platí o veľkých veciach, že je veľa veciach. Veľa, je to tak. Takže je to dneska všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete. Děkuju Vlkovi, že dneska došel a vidíme se zase příště. Ahoj.